Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Kladno u dnešního pořadu Večery pod lampou. Vedle mě jako vždy sedí Martin Dukát a dnešním naším hostem je Jana Hrušková, kterou tímto zdravím. A vás samozřejmě vítám u tohoto pořadu a těším se na to, že vám bude s námi dobře, aspoň doufám. Takže Janičko, slyšíš nás? Slyším vás všechny, výborně. Hezký večer, vás také zdravím. Skvělý. Takže tak se těším na krásný s vámi popovídání. Na krásné 2 hodiny. Ano. 2 hodinky. Dobře, Jani. Těch témat je docela hodně, všechno, byť okurková sezóna, tak možná, že už okurková sezóna vymřela, protože ty zprávy, které se na nás neustále řinou všude kolem, tak ty vylučují, že by byla okurková sezona, že by nebylo do čeho píchnout. No tak my píchneme, že jo? Píchneme hned teďka na první téma, o kterém jsme se domluvili, a sice je to, název toho tématu je Nesahejte nám na naše děti. Jani, začni a já tě doplním. Totiž v Americe je takový obrovský trend, že spousta hollywoodských hvězd má svoje děti a ty strojí prostě do opačného pohlaví. Takže jedna herečka tam má 3 kluky a všichni tam chodí jako holčičky. Čili ten Hollywood propaguje ten transgenderismus, který je strašně nebezpečný. Já si myslím, že to by mělo být povolený takto pro lidi, který jsou už dospělí, který už vědí, teda, že opravdu si to nevymýšlím a opravdu chci být žena a opravdu, nebo opravdu chci být muž, tak takových 27 bych to dala. Ale když jsem tam viděla na TikToku výpověď jedné mladé dívky, že v 16 si nechala teda změnit pohlaví a ve 21 letech zjistila, že by chtěla mít děti. A právě tam říká, jak je to vůbec možné, že oni mi to tenkrát povolili. Ano. Jsou děti, opravdu teenageři, chtějí prostě všecko vyzkoušet, že jo, neumí si představit, že když ti je 16, že bys chtěla mít někdy děti, protože říká, ne, děti, já nechci nikdy v životě mít, spousta lidí to tak má, ale naopak spousta lidí by potom rádo,
když dospěje, ty děti měly a potom už bohužel nemůžou, protože oni je napíchají testosteronama nebo hormonama druhého pohlaví, prostě jim zničí jim zdraví, zničí jim životy. A potom jsem slyšela výpovědi zase naopak mužů, kteří si nechali udělat vagínu a říkali, že to jsou strašlivé bolesti, a musí se několikrát jako nechávat rekonstruovat ano. tu vagínu. A je to prostě strašně smutný, že vlastně už se ví, jak je nebezpečný to je, když s tím začínají u malých dětí 7, 8, 16. To jsou prostě ještě furt nevyvinutý lidi. Jistě. Takže bych já doporučovala, aby prostě se jim někdo samozřejmě věnoval, to určitě, protože ono to, oni prýpáchají sebevraždy. Ale nějak jim říct, podívej se, tady je to tak a tak, ta věda ještě není tak daleko, aby když ti tam změníme to pohlaví, aby tě to nebolelo, aby tě to nezničilo, aby ti to nezničilo život, aby ti to nezničilo zdraví, protože tam jde v první řadě o jejich zdraví, samozřejmě o tu psychiku taky, ale tak to prostě někdo musí podchytit a ne, že se na ně vrhnou a uřežou jim prsa, uřežou jim penisy, nadělají jim tam díru, kde dříve žádná nebyla. Prostě to je strašně brutální a doufám, že se tohleto k nám hned tak nedostane. Já jsem se teda rozjela, ale protože tyhle ty mladý lidi jsou právě na tom TikToku a tam jsou hodně slyšet. Ty aktivisti, kteří prostě předstupují před různé komise a říkají, já mám takový bolesti, já už prostě nemůžu mít vůbec žádný sex, protože to jsou lidi, které někdo přesvědčí takhle. O tom, jo, když si tady vemeš tuhle pilulku, tadyhle ti přestanou růst prsa, nebo naopak ti začnou růst chlupy, nebo prostě podle toho, jak si to chceš, vyber si, co chceš, ale bohužel jim pravděpodobně nikdo neřekne, jak nebezpečné to je a nemluví s nimi o těch nebezpečích. Nebere si zodpovědnost za to, ne, jo, že přesně. Vlastně toho člověka zmrzačili. Ano, a kdyby to byl jeden, dva, ale to jsou určitě statisíce mladých lidí, kteří tam teďka přicházejí prostě o zdraví, což to stojí další a další a další peníze, protože říkají, oni mluví o takových bolestech, že jako si my to ani neumíme představit. Pravděpodobně to budou takové bolesti jako při porodech. Nebo když tě někdo kopne do varla, že? Tak asi takový, ale že dlouhodobý bolesti. To nevím, bolesti. Nevím, jak to bolí. Nevím, aby ti říkám pravdu. Hele, je to něco strašného. Budeme se bavit spíš o tom, jak to je u nás a co je tady plánovaný, protože nemám úplný přehled, ale to, co čtu třeba, co se děje ve Velké Británii, kde tak tvrdě to prosazují, měnění teda toho pohlaví, jo, že si změníš rod, jo. Přitom to jsou jenom takový naprosto nevědecký, takový keci, jo, na kterých je to postavený, taková zrůdnost, a kde se hraje s dětskou naivitou a důvěřivostí. To je vlastně zneužití důvěry těch dětí, které oni přesvědčí velmi lehce, protože nemají žádné zkušenosti. Je to něco hroznýho. A já řeknu, jenom protože ty jsi mluvila o tom, že se bojí ty děti, že budou mít sami jednou děti a prostě to neznámí z toho, že budou dospělí a co je čeká takový, ono je potřeba si s těma dětma popovídat. Já konkrétně jsem zažila takovou situaci, kdy mě moje dcera řekla, no ale mami, to je hrozný, já nechci mít děti, jo, já nechci mít děti, já se bojím. A já jsem jí tehdy říkala, kolik jí bylo asi 12, a jsem říkala, prosím tě, vůbec se touhle otázkou nějak nezabírej. Jako, vem si to, že ovoce se trhá zralé. A ty jsi vlastně ještě nezralá. Ty jsi nezralé jablíčko, které asi těžko bude teď zajímat, že jednou ho někdo utrhne a už bude zralé a prostě a bude se reprodukovat, že jo, semínkama a tak dále. Takže jsem jí to vysvětlila takhle, čímž teda se upokojila. Je to o tom, že s těma dětma je potřeba
hodně o tom mluvit a uklidnit je a vlastně jim to vysvětlit, že je to tak docela přirozené. Asi rodiče, kteří s dětmi takhle mluví, tak ty děti nemají taková traumata, nejsou ze všeho tak vyděšený, protože jako dítě, když si představím, že budeš dospělý, tak samozřejmě, že to je velká neznámá. Jo, jak se má to dítě v tom orientovat? Je prostě, je to ještě nezralé jablíčko. No. Asi tak. Ale bohužel v Americe teda se toho tam ujali opravdu vehementně. Pak tam jsem slyšela jednoho otce, jak říkal, že jeho 9letý syn a 7letý syn šli na nějakou prohlídku k normální lékařce, ty odvoďačce dětský. Ano. A ta se ho vážně zeptala, a myslíš si, že opravdu jsi chlapec? A on na ní kouká a říká, ano, já jsem chlapec. A ten otec říkal, no já nevím, kde se to v nich bere, prostě už tam do nich jako sázet takový semínko, jako jsem nejistoty. Opravdu chlapec, nejistoty, ano, nejistoty, no. Jo. A ten Hollywood to tam strašlivě, to bylo to, Hollywood vůbec je teda perverzní, protože oni propagují tu pedofilii, ano. Plus teda teďka ten transgenderismus, o LGBT jako takovém to vůbec nemluví, že tam je spousta homosexuálů, proti těm samozřejmě nikdo nic nemá, protože takovej je život. A samozřejmě, ano. Že se i narodí někdo, kdo se cítí, že není ve svém těle. Ale někdy se může stát, že z toho prostě vyroste. A najednou mu je 21 a řekne si, hej, já jsem super baba, ještě, že mě tenkrát, když jsem si to v 16 vymýšlela, ze mě neudělali chlapa. Jo? No, jasně. Jako třeba tenhle ten jeden, právě on, právě byl to, byla to holka, v 16 si vzpomněla, že by chtěla být kluk, tak z ní udělali kluka a ve 21 si řekla, děti, já bych chtěla mít děti. No. Oni vlastně těmhle těm lidem, pravděpodobně je to zase, víš co, teďka jsem na to přišla, že pravděpodobně to je jedna z těch malých cestiček k tomu zničit nás jako lidstvo, protože vlastně tyhle ti lidé se potom nebudou moci reprodukovat. Už nebudou moci mít nikdy děti, ať je to kluk nebo holka, protože jim zničí všechny jejich rozmnožovací orgány. A kdyby jich to byly, jak říkám, jeden, dva, ale jsou jich 100 000. A ten trend je opravdu jako docela, aby se toho člověk bál. A ty říkala, že v Anglii to taky teďka propagujou. Já jsem o tom moc o Anglii. Ano. Povídej něco o tom, co tam s tím dělají. Velice drsně ve škole. A pakliže rodiče tam brání dětem, rozmlouvají jim to právě, aby se nedali tady tou cestou, že si změní teda to pohlaví velmi drsným způsobem, tak vlastně tam hrozí to, že jim ty děti odeberou, jo, nebo tam byla dokonce i pokuta nějaká, no něco hroznýho. Víš co, a je to tak zvrácený, že člověku úplně se z toho dělá špatně. Já z toho já si myslím jednu věc. Děsný pocity, protože podle mě jako je to posvátný. My jsme tady proto, abychom předali všechno, co umíme svým dětem, následujícímu pokolení a aby vlastně to pokračovalo. Všechno takhle v přírodě je zařízený. Zvířata, rostliny a to všechno normálně se dál reprodukuje. A nikdo u toho neblázní jako lidi, jako úchylové. To máš i vlastně ty únosy dětí, kradení na orgány, malé děti, oni klidně zabíjí, odebírají jim orgány a nebo je tak mučí a pak vlastně zabíjí, ale oni z té krve, když jsou nejvíc vyděšeni, tak vlastně tam je ten adrenochrom, to je hormon, který se vyloučí v tom šílenství, jo, a to vlastně je hormon mládí. A já jsem četla o tom, že ty herečky, které vypadají tak úžasně dobře teďka, oni to ukazují, dočtete se to třeba na Seznamu a tak dále, jak výborně vypadá na 60 let, že to že vypadá na 30 a takovýhle. No ale oni ty herečky, ty herci to prostě tady to užívají, oni se na to zvykají. Mluvilo se o tom, že vlastně tomu propadla Celine Dion. Aspoň jsem se teda dočetla tohle. Takže strašné. A to je soukolí
To je co na ty právě. Děti, jaký pastě jsou kladený, aby snad nedosáhly ve zdraví dospělosti. Já jenom krátce rychle. Spousta lidí by mohla říct, že se to děje v Americe, děje se to v Anglii, tak nás se to netýká. Bohužel všechno. Takovýhle moderní praktiky, ano. Co se dějou venku, přichází k nám. Však jenom se podívejme na ty LGBT pochody. To tady u nás nikdy nebylo. Teďka najednou tady pochodují skoro každý den. A ještě se cítí uražení, když jim řekneme, teď už všecko v podstatě máte. Co ještě jako... Ano. Už tady není nikdo diskriminovaný, že je homosexuál. Tohle to už tady není. Ale oni chtějí víc, rozumíš? Oni pořád chtějí víc. Oni vlastně chtějí být teďka tou většinou. Ano, přesně. Ano. Oni tady budou diktovat a kázat druhým, co bude. Zvrhlíci budou kázat lidem, normálním lidem, jo, co je dobře a co je špatně. Budou jim vnucovat tu svoji pravdu. Kterou já nepovažuji za něco normálního. To je prostě to, co tam předvádí, tak je to zvrácenost. Právě, víš co, bohužel je ten fakt, že ti homosexuálové nebo lesby, kteří jsou normální, žijí si svoje životy a nikam se netlačí. No ty tam nejsou. Ti tam právě nejsou. O těch bych nerada mluvila jako o zvrhlících, ale o těch, co tam chodí a předvádí svou nahotu, zbytečnou perverzitu, hlavně sadomaso a tyhle ty věci. To je, a právě potom oni dráždí nás normální, jako, když co je normální, prostě heterosexuály, protože my děláme ty rodiny, my jsme ten stát, že jo. No jistě, jako na nás to vlastně stojí. Na tom to stojí, oni mít děti nebudou, pakliže si je někde nekoupěj, neobjednají. Pozor, já bych do toho dal jiný pohled ještě trošku. Všichni tady mluvíme o těch různých zvrácenostech, já s tím určitě souhlasím. S čím? S tím, že to jsou zvrácenosti, to je jasný, protože bych zvrácenosti nepodporoval. No, já se takže ale jedna, no tak jako tady je to jasný, já v tomhle to mám jasno a musím teda říct celou jednu věc. Je tady spousta lidí, kteří třeba nosí tu vlaječku a vidím v nich prostě určitý ty typy zvrácenosti. To znamená, že třeba na tom Facebooku, já neříkám, že každému je dáno, aby vypadal jako model, modelka, ale prostě oni se neučišou, oni se táme to, jo, táme nějaký prostě ornamenty satanistické a nosí u toho českou vlajku a tak dále. Já teda nevím, jako to je ta rebelie. Já si myslím, že rebelie by měla být v pozitivním slova smyslu, že chci normálnost a že nechci prostě určitou zvrácenost, ale nebudu prostě tady mít nějaký satanistický obrázky a řvát u toho, jaký jsem vlastenec. A když budu mluvit, tak určitě nebudu mluvit za každým slovem nějaký prostě pohlavní orgány a tak dále. A tohle se strašně rozmohlo na tom Telegramu. Všichni nadávají na Fialu a jsou tam samý pipipi a takové. A já jsem si říkal, to je strašný. Jako, vy jste úplně upadli do ty zvrácenosti. Ano, člověk občas řekne sprostý slovo. Ale když to řeknete v každý větě pomalu, z 10 nějakých vět, který napíšete, že někdo je tamhle tohle, no je to strašný. Tak to je taková ta úroveň netýká, upadá, že jo, společnosti. To se asi netýká, ale lezeb a homosexuál. No to se netýká, tohleto. To se netýká, no, i když právě, pozor, já jsem taky zaregistroval u nich, že měl jsem možnost taky některý vlastně, že oni se cítí vůči nám normálním jako té většině, tak se cítí jakoby vyvolení a těch, no, a taky, že řekali, vlastně jsou furt jako neustále obtěžování a takové. A taky je to dneska u spousta holek mladých, že jo, mladých prostě móda, že oni prostě hledají kamarádku a tak dále. Martina, tady je takový zadání. Tady je prostě zadání. Podívej se, Piráti. Mladí Piráti na pochodu LGBT. No. A Piráti mají zastoupení v parlamentu. A oni budou propagovat tady tu zvrácenost, tu západní zvrácenost, která přichází ze západu. Ta nepřichází z východu, nepřichází z jihu, jo, z Afriky, nebo tam naopak. Jo, to, co se děje, vlastně způsobuje, že nutěj těm domorodým nebo těm vládám v těch afrických státech, že jim nutěj tady to LGBT a tak dále, tak vlastně oni jsou tam vůči tomu tak strašně naštvaní. Oni tam dokonce teďka, myslím, že to bylo v Tanzánii, že mají nový zákon o tom, že ty
tyhle ty homosexuály, že budou popravovat. Jo, takže jim Mezinárodní měnový fond jim odmítl dát nějakou půjčku právě, protože teda mají tady ten nový zákon. Takže to je další. Popouzí to normální lidi. Bohužel, to jsou přírodní, ještě lidi nejsou zdegenerovaný a takhle reagujou. A reagujou správně. My bychom tak měli reagovat taky. V tomhle tom prostě já ale souhlasím. Pozor, já si myslím jednu věc. Samozřejmě nemůžeme řešit to takové, že... Já mluvím o těch exhibicionistech, ano, o tom, co předvádějí. Ano, to je pravda. Ale jinak samozřejmě k lidem, který mají jinou orientaci, narodí se tak... Tak já jsem tolerantní, mě ty lidi nevadí. Mě vadí ten exhibicionismus, to předvádění hlavně vnucování druhým. Ano. Oni to politizují, oni to všechno spolitizovali. Přesně tomu, tak. Je to politický zadání. Zase nějaký pan magistra by vám nevolal, že něco nechápe a tak dále. Jo, takže já ještě jenom k té zvrácenosti, když jsme o tom tady bavíme. Je tady nějaký pan Ondřej Thor a pan Smetana z KTV a ten pan Thor vlastně de facto protestuje proti vládě, že prostě neodejde, dokud prostě vláda neskončí a tak dále. Můžeme si o to myslet, jestli to je jako... A protestuje před... Úřadem vlády. A můžeme si o tom bavit, jestli to trošku třeba není naivní a tak dále, ale já jsem tam viděl. A prostě tu paní, tu mužoženu, která tam teda přišla za tím panem Smetanou tam vylíčit, tak je to strašný, jak jsou strašní vlastně ty Putinovi agenti. A nastala tam nějaká prostě potyčka, on ho tam teda podrápala do krve a tak dále, on tam potom nějaká byla prostě třenice a tak. Já jako si myslím, že žena, ona říká, oni píšou, že to je slečna, podle mého názoru slečna teda vypadá jinak. A hlavně teda se taky ta slečna by se měla jinak chovat. Takže já mám prostě takový pocit, že tohle zase nějaký... To byla provokace a jezdí tam spousta příznivců hnutí STAN. A jestli teda to je ta práce těch starostů a nezávislých, no tak já nevím teda, jo, jestli teda ty příznivci té strany asi teda moc, teda někteří dobré jméno té straně nedělají, protože dneska teda dobře, tak někdo teda dělá, já nevím, YouTube kanály, někdo dělá, nám chodí do práce, někdo chodí do Amazonu a někdo prostě takové chodí na tyhle ty akce. A ještě jednu věc, sluníčkáři říkáte, že my jsme dezoláti a podobně. Já jsem tam opět viděl před úřadem vlády, že tam přišla taková mladá dvojice, jakýsi mladý muž a nějaká žena a přišli s dětmi a začali tam něco vyvádět o ruských agentech a takhle Putinovi agenti a nadávali tam panu Smetanovi. Ale dobře, ale já jsem viděl, že oni teda byli poblečeni teda strašně. Ten pán měl teda... v ruce pivo a popíjel tam do toho, tam byly ty dvě malé děti, kolik jim mohlo být, 6-7 let, bylo tak, já nevím, 8-9 večer a ty děti tam do toho brečeli a oni tam prostě, mu tam začali prostě nadávat, tak já teda nevím, ale neměly by ty děti být v tuhletu dobu spíš být už doma a já nevím, spát, nebo že by teda rodiče jim přečetli nějakou pohádku, místo toho, aby je vlastně takové zatahovali do takových politických agitací. Zneužití těch dětí, no. Hele, ale my jsme Poláci taky, my jsme konzervativní a přesně taky konzervativní i Rusko. A vlastně myslím, že Putin udělal nový zákon o tom, že s tím transgenderismem, že to tam trošičku jako brzděj pro ty dospělí. Já si myslím, že to tam asi nechají tak nějak a že to budou asi případ od případu, ale prostě jakmile někdo bude takhle propagovat ten transgenderismus u dětí, tak no, tam vůbec jsou zakázané operace, jakýkoliv operace, prostě jakákoliv propagace je zakázaná a v případě, že někdo z manželů se rozhodne, že si chce změnit pohlaví. Tak jim vemou děti vlastně. No tak vlastně oni to manželství rozvedou. Na žádost asi jednoho. Rozvedou to okamžitě, prostě je to důvod k rozvodu. Ale myslím, že vemou děti, myslím. To nevím. Nebo něco s dětma tam bylo taky.
No, ty děti jako jsou to není v každém případě chráněný. Jo, no, že asi je to tam nenechají u toho. Že... Ale to je jedno. Takže prostě, i když je to momentálně se to děje teda na tom západě a jak vidíte, ze západu nepřišlo nikdy nic dobrého. Tím vlastně takovým obloučkem přecházíme k tomu, vlastně jak Gorbačov tenkrát jim to vlastně všechno přenechal. A oni si lidi bohužel naivně myslejí, že je to práce Gorbačova, tak vůbec ne, protože to se Západ prostě jenom si s ním domluvil, že teda přeberou východ bez boje. Tam to bylo domluvený samozřejmě, jo. Ale... KGB a FBI, to všechno prostě to bylo domluvený. Víš, peníze udělají s lidma hrozný věci. A tohleto, jako oni už se tak těšili na to, že vlastně přijdou k velkým penězům, protože ty lidi na těch vedoucích místech samozřejmě měli informace, které mohli využít. Jo. A pakliže to byli lidi, kteří byli schopní nějakým způsobem se tady v tom orientovat a podnikat a tak dále, no tak podívej se, kolik je tam oligarchů. A to jsou právě ti lidé, kteří se chopili v ten správný moment vlastně těch možností, který tam nabízala společnost, která de facto nepoznala nikdy kapitalismus, protože Rusko vlastně přešlo z feudalismu přímo do socialismu. A vůbec tam kapitalismus nebyl, takže oni vlastně teďka tady ty takový ty tygři, jo, nebo jak bych přirovnala, tak ti okamžitě se chopili šancí, stejně tak jako tady u nás. De facto to byly většinou nějaký kádři. Jo. I tady u nás vlastně vedoucí kádři, kteří ředitelé a tak dále podniku, tak většinou si zprivatizovali jo, ty firmy, kde teda oni ředitelovali a vlastně se stali jejich majiteli. Jako těch příkladů jako i několik. Spíš se vrátil teďka do současnosti, protože tam byla také vlastně, ono se to řekne, že to je drobnost, že nemáme být nidopichové a že máme být ty demokrati, že každý se přece nějak splete a občas nějakou tu něco udělá špatně. Já jenom se vrátím k tomu incidentu, jak pan prezident, jejich prezident, pan Petr Pavel, jak si musel odskočit, že jo, na té motorce bez přilby, no a všichni se tak jako podivujou, teď přece já taky můžu něco že ho tam zapomenout, nebo něco takový poruším drobně, tak by se mu to mělo odpustit, ale teda na druhou stranu, když já čtu na mainstreamu, jak vlastně lidé jsou povinni prostě všechno si včas vyřizovat, když mám propadne občanka, tak jak mám hrozí ty pokuty, a já teda si myslím, že když teda je ta přísnost, tak si myslím, že by taky měla být přísnost na pana Petra Pavla. To znamená, že když něco takového se stane, takže by se to mělo řešit prostě tak, jak se to řeší u většiny občanů. Dobře, ale tak ono těch věcí tady kolem Petra Pavla, prezidenta, je toho víc. Ano. Ale já bych se ještě vrátila zpátky teda k tomu genderismu a k tomu ohrožování mentálního i fyzického zdraví našich dětí. Tak my máme opravdu, nebo respektive děti, ale i my máme takovou oporu v senátorce Daniele Kovářové, která se velmi zastává dětí a která tam stojí takovou stráž normálnosti, jo, normálního vývoje a tak dále. Zaplať pánbu, že tady ta paní, tady ta advokátka, že se dostala do Senátu a ona tam odvádí teda úžasnou práci. Takže to jako musím říct, že tohle to je pozitivní. Bohužel, jako víme, jak Senát vypadá, co Senát schvaluje a to se dotýká i toho Petra Pavla, protože ta aféra s ústavním soudcem, to je kapitala sama o sobě. To je něco strašného. Jak vnímala z toho nějak ty, Jani, to, já... že si navrch Petr Pavel soudce, kterého mu schválil Senát, že jedná se o Roberta Fremra, a který měl škraloupy z komunistické éry a odsoudil víc jak 100 lidí za emigraci a působil ve vykonstruovaných procesech. Takže takového člověka si tam vlastně jako on navrhl, to navrhl prezident a Senát mu to schválil. A přitom teda prezident měl tým lidí, kteří měli dohledat tu minulost
A vidíš, jo, jak to dopadlo. Každý prostě, vlastně oni nepracují, nebo pracují tak, že to je lajdácky odvedená práce. Za tohle jsou placený lidi. Jo, a já si myslím, že oni tohle věděli. Oni to věděli, jenom si říkali, tak to zkusíme, co na to teď se projde, buď to klapne. Yes. To je všechno jenom zkouška, pokus a buď to klapne nebo ne. Víte, to je se vším takhle s náma. Je to fakt, Jani, když prošel prezident, jo, no, který byl v KSČ. No, rozvědčík. No, tak co pokus. By neprošel Fremer? Proč pokus by neprošel omyl, Baxa? Vždyť to je vlastně úplně to stejný, že jo? Stejný hnízdo. No, ne, do té, celá tato vláda je vlastně pokus omyl, ale nejhorší je, že to je jenom jeden omyl vedle druhýho, je to hrozný. A když si vememe, co vlastně teda všichni těhleti tam dělají, jako jaký zákony nový, vidí, oni nás, z nás sedřou kůži a ještě pořád mi tam ale lidi píšou, nám je dobře. Ano. Ale protože oni nemají žádné empatie, neumí si představit, že někdo je třeba nemocný, že někdo třeba má dvě děti a je tam sám na ně. A tohle to oni nemají vůbec tu představivost, kam to všechno může dojít. No, ano, jo, nemají, takže, samozřejmě. Oni nemají ani zkušenosti, které máš třeba ty, rozumíš. Jo? To je ale taky, i kdybych neměla ty zkušenosti, tak přece koukám okolo sebe. No, máš zdravý rozum. Teda, no. Právě, když spoustu toho člověk viděl, jak v televizi slyšel osudy lidí, tamhle někdo říká, tamhle paní neumřela, tamhle tenhle. Takže člověk nežije sám ve váku. Oni přeci taky chodí do nějaký práce a tam něco slyší od někoho něco. Takže nejsou odtržený, doufám, všichni no, ale úplně víš, co od reality. Ono myslet, jako ono to bolí, Jani. On to říkal teda, to je známá věc a říkal to i Zeman, že jako myslet je opravdu, že to bolí. No, tak. No jo, jenže on také bolí. Sám se podíval na spoustě no jasně, to já nehodnotím vůbec. Ne. A takže a navíc, jak chtěl zdanit třeba ty důchody, jo, to už se zase teďka o tom pomalu nemluví, protože on byl u paní Bobošíkovi a několikrát a teďka mluví teda velice vlastenecky a takový, že jakoby vlastně ty věci, které chtěl udělat těm lidem, vlastně nebyly, jo, s tou povinnou vakcinací to už se zapomnělo. No, jo. Jak jsem zval Guaido a prezidenta venezuelského, no, jako to byly takový přešlapy u něj. Já nevím, jestli to bylo tím, že měl takový mizerný tým poradců, anebo prostě jestli v té své nadutosti a nadřazenosti, jo, tak si myslel, že on jako jediný, že sežral, jak se říká, Šalomounovi pince. Zadeček. Takže takhle, ale hele, u toho našeho prezidenta Petra Pavla, mně to přijde, že jeho vlastně to prezidentování, že ho strašně nebaví, že by hrozně rád jezdil na motorce, že by se věnoval něčemu, co dělá rád a vlastně on teda se uvolil, že veme to prezidentování, protože má proto předpoklady, když teda byl v NATO a jo, generál a takovýhle, byl vytipován a on jim prostě na to set, jo. Ale ten, on musí vydržet 5 let nějakou lajnu, 5 let bude podepisovat, aniž by to pořádně přečet, protože on tomu nerozumí. Jo? Vem si to, jako jemu bylo naměřeno IQ 107 a 107 bodů, ale to bylo v době, kdy on teda potřeboval se dostat na nějaký flek, jo. Takže otázkou je, jestli to byla pravda, nebo jestli to bylo ještě menší, jako, protože to jako to jeden neví. Ale vidím to, že ho to naprosto nebaví, že mu to v prezidentování nesedlo, že se s tím nestotožnil a de facto jako nemá z toho ten dobrý pocit. On totiž ví, že na to nemá. Jo? Ať jak jsme se bavili teď o Zemanovi, ať je to jak chce, tak prostě ten Zeman chytrej.
Jo. No, věděl ke všemu. No. A tenhle ten si radši jede do Polska na nákupy, no, no jasně. To neberme, že? No jasně, to je přesně to, co on dělal rád, jo, se no. svojí ženou, tam na to levný, do Polska, budičku, jo, a no. tohle podívali se někam, no, jako to, toho bavilo, jo, ale prostě tam se nějak vyjadřovat k nějakým zákonům a teď prostě... Zdravotní pojištění a postižení, zákon, záchod, že jo. Jako mu to nesedí. Nesedí na to, nemá na to. A já jenom nechápu, protože na tom projevu to bylo vidět. Bylo vidět, jak tápe, že lže ještě ke všemu. Že ono, no to lže, to bylo on, to samozřejmě, že jo. No a... Jako jestli teda lidi mají paměť a hlavně je to zdokumentovaný všechno, takže jako to se nevymaže, nezapomene úplně tak. Ale tak dá se bohužel, to dohledat všechno. Víš, co je bohužel problém, že lidi se sice posmívají Jakešovi broiler a boiler, jo? A tadyhle, tenhle ten dělá nemlich to stejný, ano. Neli hůř, ale oni mu to nemají za zlé, oni ho mají za svého guru, no, ti, já nevím, jak lepší lidi, prostě on je pro ně, přitom je to opravdu úplný pako, jako dá se říct, teda v tom případě. No, já si myslím, že jim ukáže, jako jak oni, že tady chce, jak to tam bylo napsané, že tady chce udělat pořádek v téhle zemi. No tak to uvidí teda. Já jsem byla taky překvapená, kdo všechno ho mohli vůbec jako propagovat a dát mu ten svůj hlas, co za lidi teda to udělali. To mě opravdu překvapilo, že jako kdo ho sledoval, viděl, jak se chová to, tak to mohl odvodit, jo? Mohl si toho všimnout, jo? Co v něm je a co v něm není, na co má a na co nemá. No ale ženským se líbí a to je prej nejdůležitější, protože on tak hezky stál v té tramvaji jako socha a když ho někam postavíte, jo, a má to hezký světlo, tak je z toho pěkná fotka, že jo. Holky se tam fotily s ním, že jo, no on takovej hodnej, jako by spíš táta takovej, že jo, no a... No to ne. No a jakože, že jako prej strašně krásnej, no tak... No. No tak. Dokonce některým mužům se líbí, že jo? No a právě, že jo, když on je tedy v tom NATO, nebo byl, nebo já nevím, jestli kde teďka on je, takže když si představíme, že vlastně teda ruská armáda odešla z východního Německa, z České republiky a na její místo přišla vlastně americká armáda de facto, protože Američani jsou v Polsku, na Slovensku, já nevím, kolik jich je u nás, nebo jestli už, nebo ještě, nebo... Maďarsku, oni jsou všude, že jo. Čili, tak mě teda řekni, jakým právem si někdo může myslet, že by teda Putin z toho neměl mít špatný pocit. Já bych z toho, nebejt jako Rusem, já bych z toho měla taky špatný pocit, že vlastně okolo nás... Místo té železné opony je najednou všude americký voják. Jakým právem? No, protože tady je vytvářena rusofobní nálada. A to zcela záměrně. Podívej se, Rusům se vyčítá, že sem vtrhli. Není to pravda, nebyly to Rusové, bylo to pět spřátelených armád, byli tady Poláci, byli tady Němci, byli tady Maďaři, jo, byli tady samozřejmě Sověti. Podívej se, Brežněv, to byl Ukrajinec, jo. A jako, ale tady se mluví akorát, teda, že tady byli Rusáci. Jo, ale prý většina těch vojáků byla ukrajinských, nebo potom Mongolci, odkud, ale hlavně Ukrajinci. A potom to politbyro, tam byl jenom jeden Rus a šest Ukrajinců. Jo. Ano. Ale vůbec prostě, jako já být Rus. Když se rozhodovali, jestli teda sem vtrhnout nebo nevtrhnout, jo, na tom jejich vojenském politběru, tak opravdu tam byli Ukrajinci převážně. A co jsme si pomohli tímhletím teďka? Úplně, že teda jako... oni odešli a jsou tady, je tady Amerika. To bude nemlich to stejný, protože to bude docela hororézní, protože my si tady koledujeme o veliký incidenty. No, my jsme o tom mluvili, oni vlastně jsou nepostižitelní, oni tady můžou dělat, co chtějí, oni můžou sem vozit drogy, můžou prostě tady podnikat a de facto jsou úplně jako chráněný. Jo. Hele, já si myslím, naše zákony na ně neplatějí. I kdyby někoho zabili, tak se v podstatě nic nestane. Nebudu ho tady soudit. Jo. Ne, proč by? Ano, to si vyřídí oni všechno. Teda jako ta smlouva je tak velmi nevýhodná, je dokonce méně výhodná, než co tady bylo uzavřeno tehdy teda s tím Sovětským svazem.
Jo, no. Ale víš co, já to jako tu nenávist. No, ale nechápu, a ta nenávist je tady udělal. Ano, to no, já to rozvedu. Jo, ta nenávist je tady schválně vytvářená, protože vem si, že tady nás okupovali Němci, že tady přišlo 360 tisíc lidí o život, jo. O tom se nemluví. To jsou kamarádi. Takže tady žádná germanofobie není vytvářená. Ale vadí Rusové, vadí Rusko. Rusko totiž má obrovské bohatství nerostné a tak dále, na který si, na Rusko si brousili zuby jak Napoleon, tak Němci. A de facto vždycky si na něm ty zuby všichni vylámali. A opět si vylámou, aspoň jak já sleduju třeba americký tisk, jo, tak jak se tam vyjadřují takový ti novináři, kteří chtějí být trochu objektivní, tak je to úplně jasný. Ale já, když se podívám do našeho mainstreamu, tak já vidím, že Ukrajina vyhrává. Takže jako můžete být spokojený, Ukrajina vyhrává. Akorát bych řekla, že za sebou žene ty Rusy vlastně čím dál víc na západ. Ale vyhrává. Ale víš, co je zajímavé taky tohleto, že když se podíváš na scénu našich vlastenců, patriotů, ať je to skoro kdo je to, jakmile mu řekneš, aha, tak ty teda fandíš Rusku, tak všichni dávají od Ruska ruce pryč, já se jim docela divím, protože jako protože já v té válce nejsem na žádné straně, si říkám, no ta válka to není nic dobrýho, protože to ta válka jako, je příšerná, ale hlavně nejenom kvůli těm lidským obětem, ale my to tady vyžíráme tak, že za chvilku nebudeme mít co žrát. No jasně, jo, no, tak to je účel, teď jsme přece východní pakáš, jak si myslíš, že se na nás dívá ten úžasný západ. No, právě. Jako na rovnoprávný, vždyť i co se týká potravin, je tady dvojí norma. Jedna je pro ty východní státy, protože oni jsou takhle zvyklí, to je jako obhajoba, vlastně dvojí jakosti potravin. Podívej se, my jsme tady určený k tomu, aby nás vysávali. Jo? No. My jsme obalený takovýma pijavicema, který tady vysávají obrovský zisky, ale můžou za to naši politici, protože tady právě to tak nastavili výhodné podmínky pro západní investory, kteří měli spoustu daňových prázdnin, když skončili daňový prázdnin, jak odtáhli. Přesně, a teď jako vycucali. Každý, kdo někde investuje, tak chce vydělávat. A Západ má v sobě neustále ten takový ten kolonialistický přístup. Oni z každého musí týt. Jo? No a my jsme k tomu určení. Takže takový ten neokolonialismus, že teda budeme sát a tak jako nemysli si, že jako ty Němci, ta nadřazenost, oni ji cítí. Já jsem se dívala na nějakou statistiku, jestli si Němci myslí, že jsou něco víc než ostatní národy, a budeš se divit, ale docela dost procent těch Němců tam řeklo, že ano. Takže pořád to a tam takový to Übermensch je. Ano. A teď, určitě jich bude víc, to je jenom jich málo, jich to přiznalo. No to samozřejmě. Statistik ano. To málo, někdo nechtějí to přiznávat. Samozřejmě, že se tak cítějí. Ale mě by zajímalo spíš, proč se naši lidi bojí říct, ano, já jsem vděčný za to, že nás Rusko tenkrát osvobodilo, protože se na to mohli vyprdnout. A kde by byl Auschwitz, kde by bylo Polsko, kde bychom byli my? Jako protektorát dál. No, protože dál, se bojejí. Ale čeho, prosím tě, řekni? Podívej se, paní učitelka řekla, že se v Kyjevě nebojuje a dokonce skončila před soudem. Takže ano, lidi se bojí, protože se to dozví třeba její šéf v práci a budou mít problémy. Srovnej si to jednu s očkováním, jako jak se lidi báli, jak je tlačili. Přitom říkají, že tady máme demokracii, že máme tady svobodu slova.
Čili de facto tady žádná svoboda slova není, protože já bych jinak byla úplně někde jinde a ta paní učitelka by z toho taky žádný problém neměla. No, my bychom taky neměli žádný problém, ne. Protože představ si, že svoboda projevu tady je zaručená a že akademická debata na určité téma je prostě naprosto normální. Nikoho nic nepodporuješ, ale vlastně za to, že se bavíš na nějaké téma a že teda se panu soudci Hübnerovi nezdálo, že Vladimír moderuje objektivně, tak za to, že nemoderuje objektivně, on to asi bral podle České televize, tam se taky nemoderuje teda objektivně, tak oni jsou už takhle zase zdeformovaní, tak jako mu hodil na krk zrovna tak jako Svobodnému rádiu paragraf 405 trestního zákoníku a tak, a teď to neřeknu, Martine. To je vlastně podpora genocidiám, ospravedlňování, schvalování a tak dále. A ještě jeden, tam čtyři body tam jsou. Zlehčování. Já jenom chci říct jenom jedno, k té válce na Ukrajině. My jsme tady proto, aby tento konflikt skončil tím, že všechny zúčastněné strany, včetně teda USA a našich takzvaných hodnotových spojenců, zasedli k jednacímu stolu a dojednal se mír. Protože já si myslím, že furt ten lidský život má větší význam než nějaké prostě území nebo prostě něco takového, anebo post nějakého politika, který stejně příští volby už tam nebude. Jo? Takže to si myslím, že je potřeba. Já se cítím Čechem, jo? Já nejsem Čechoslovák, já jsem Čech a vždycky jsem Čechem byl. Já samozřejmě jsem mám rád taky naše přátelé ze Slovenska, jsem taky s nima ve spojení, ale prostě respektuju, že já jsem Čech a oni jsou Slováci a prostě to takhle funguje v pořádku. Já nepotřebuju říkat, já se cítím jako Američan nebo jako Evropan a tak dále. Já nemám problém se svojí identitou. No tak vzhledem k tomu, že jsme se narodili v Čechách a jsme Češi, tak samozřejmě nemůžeme být Američani, protože Česká republika je v Evropě. Asi tak. Ne. Ale tady jsme doma. A ti mladí se tady asi necítí doma, nebo oni to tak berou automaticky. Oni totiž měli možná tu výhodu nebo nevýhodu, že se narodili vlastně do docela jako blahobytu. To rozhodně do blahobytu, protože ono, když si vemeš, jak dřív lidé žili, jak velmi skromně, jak neměli třeba co ale jíst, ekologicky. Ale no hele, žili ekologicky. Oni žili v souladu s přírodou, protože samozřejmě jako hele, to bylo opravdu jako ty chudí lidi, kteří tady byli za první republiky, že jich žilo prostě většina, jo, tak měli život těžký, ale zrovna tak za Rakouska, Uherska, jako když to byli lidi, kteří dělali třeba někde v dolech, jo, teď jako tý práce bylo hrozně málo, byli vděční za to, že si mohli něco přivydělat, ty podmínky byly šílený, jako to jako je dobrý, kdyby si mladí lidé třeba zašli někam do muzea a podívali se, v jakých podmínkách žili naši předkové a díky nim, díky tomu, že se měli rádi a že měli děti a že měli rádi svoje děti, tak jsme se měli šanci narodit i my. A měli jsme se šanci narodit i díky tomu, že v 45. roce sovětská armáda osvobodila Československo od nacistického jha. A to ale o tom se nemluví. Rozumíš, tady se mluví furt o 68. roce. Který tady byl, my jsme tomu zrovna tak, jako jsou oni teď mladí a nerozumí tomu, tak my jsme byli velmi chytrý a věděli jsme prostě, chtěli jsme svobodu a každý útlak, a to byl útlak, prostě sem vtrhli vojska, tak jsme to brali opravdu velmi úkorně a na tom je postavená celá ta nenávist. Ono už je to, vem si to, že je to víc jak to je 60, kolik?
60 let, Hergo, teď to to jsou prostě věci, které jako se tady furt umývají. Neřeší se vlastně věci, které jsou podstatné, to znamená další věc, co jsem teda zaregistroval já na mainstreamu, to byly zase na našem hodnotovém seznamu, útok na všechny možné filmy, které byly natočeny před rokem 89. Nemocnice na kraji města, prostě hrozný, chalupáři, prostě úděsný a tak dále. Já samozřejmě, je jasný, že když natočí někdo nějaký film, tak to není úplně ten stoprocentní odraz té reality, protože to je prostě film, ale nicméně určité věci, které tam prostě na těch obcích fungovaly, na těch malých vesnicích, kde prostě tu politiku s proměnutím nežrali a tak dále, tak prostě to nějak šlo, jo. A řekl bych, že ty lidi, že nebyly takový prostě rozdíly v politických názorech jako dneska, jo. A ještě další věc je ta, že tady vlastně pořád se o tom mluví, Jano. Mm-hmm. Pořád se mluví ty komunisti, jak byli hrozný a furt se omíla. Nic se tady nenastíní, nějaká budoucnost, skvělá budoucnost, jo, nějaký perspektivy, ale omílá se tady furt o tom, jak byl příšerný to minulý zřízení. Mně to přijde, jak kdyby to bylo teda jako včera, nebo tady 30 let byl kdo? Kdo tady byl 30 let? A právě, víš co, já tam udělám nějaký příspěvek třeba o tom, že teďka máme potraviny takový a takový a to obilí z Ukrajiny, jak je nebezpečný a takhle. A jenom tam slyším o tom, jaká já jsem zlá, špatná a proruská, jo. Takže oni kritizují pořád jenom furt to stejně. Oni mě napadají, ne? Já jenom říkám tam svůj názor. Ano. A oni mě tam bez jakýchkoliv argumentů nebo důkazů nebo něčeho jenom přichází urážet. Oni neumí nic jiného, než jenom urážet. Však vy taky určitě dostáváte nějaké urážky. Ale to dostáváme, nebo samozřejmě. No že tak mně to přijde, ta mládež, která teda takovýmhle způsobem se ohla, tak mi to přijde, že to jsou jak mladí členové NSDAP za Hitlera. To bylo úplně stejný systém. Tady akorát no, jako zkoušej, jsou tak agresivní, že si říkám, kde pak to jako překypí do nějakého fyzického násilí. Fyzická. Ale kdyby jenom mladí, oni to píšou opravdu jako studovaní, čtyřicátníci, padesátníci, jako kdyby nic oni nezažili, jako kdyby neměli za sebou nějakou minulost, anebo kdyby neměli rodiče a prarodiče. Prostě úplně mi přijdou někde z nějaký jiný planety a já tam prostě kritizuju něco, co se tady děje, jo, a oni napíšou, nám je dobře a já jsem čtyřikrát očkovaný a mně vůbec nic není a všem nám je tady dobře a vůbec a vy jste hrozná a vy jste úplná rudá. Vy nemáte ten správný názor, no. Ale no jo, takže já říkám svůj názor, ale mě řekněte, proč oni nepřijdou a nevysvětlej nám to, proč jenom jsou schopní urážet, oni nemají žádný argument. Ale podívejte se, ano, já můžu říct jenom jednu věc. Podívejte se, byl u pana Vukavce pan starosta Novotný z Repory a tam byl ten rozhovor tyho řeči, jo, a tak dále. No ale já jsem vlastně zjistil, že on, stejně jako velká část těch křiklounů na Seznamu, i ty, co vám píšou, tak oni vlastně bojují vlastně za to své přesvědčení, ale je to taková spíš jako takový ten salonní boj. No, že oni nepůjdou prostě, řeknou, my tady my podporujeme, tvrdě hájit na frontu. My podporujeme Ukrajinu a já jsem teďka napsal prezidentovi, že teda půjdu jako dobrovolník tam pomoct těm našim přátelům na Ukrajině. Ne, nikdo neřekne, já jsem objednal za 20 tisíc na tom dárek pro Putina a tohleto. Ne. Všichni jenom prostě ty, jako ten jejich slovní boj a nějaká ta vlaječka a nějaký prostě, ty seš ten dezolát, ale prostě žádný prostě nějaký svoje nasazení, něco, že bych já si odříkal a tak dále. Jenom prostě nějaký canci a teďka jsou ještě na Seznamu, protože některý ty diskutéři, já chápu, když tam třeba někdo napíše občas nějaký příspěvek, ale tam jsou třeba lidi, kteří napsali 2000, 3000, 4000 příspěvků. To je prostě opravdu už diagnóza, jo. Takže Novotný byl u Lukavce? Ano, byl.
No. Vypadalo, povídám, já totiž no, to nesleduju. Vypadalo to tak, že prostě tam měl tu svoji retoriku s tím, že teda, když na něj někdo podává nějaký ty oznámení, že to nikdo neumí a že prostě de facto on tam přiznal, že je chráněný no, pěti koalicí a to už zmínil několikrát, že jo? Přesně tak, no. To je VIP Fracek. A choval se tam pořád stejně jako hovado? Nebo no, tam snažil se tam Lukavcovi chovat slušnějc, ale bylo vidět, že kdyby si pan Lukavec něco dovolil víc, tak už by se teda se zlou potázal. Aha, tak to jo, to jsem překvapená. No tak vzal ho tam jako vlastně teda tu druhou stranu, tak aby tam vytvářel nějaký takový to prostředí, že to není jenom jako... Jasně, no. Ale tak my víme, když ho známe. Přesně tak, je to ukřičený, jako je to hlupák. A hlavně je to sprosták. Velký sprosták, no, který ano, si ano, v tom ano. libuje. Jo, to je úplně jako on se tím musí demonstrovat, baví. Jo, to. A on se tím baví, on to dělá, no, ano, dělá jako show, ano, on to není jasně, politik, to ano. je. Jeho kaška, to baví. Ale... Ano, pejc s prostějákem. V tom se vyžívá. No, to rozmazlený Fracek. Co říkáte na ty čipy? Tajvan. Oni to chtěli dát sem a tak dlouho dojednávali. Ta fabrika, myslíš? Do ano. Německa. Ano. No, víš co, to je směšná neschopnost našich politiků, v uvozovkách politiků, no že jo, Vystrčil a Pekarová, tak oni si tam jezdí. Ne, ty jsou úplně na houby, naprosto neschopný a když už teda někde postaví fabriku, tak to bude tady někde u Drážďan a Pekarová k tomu řekne jako, to není... Jaký to je úspěch? To není prohra. Prohra není prohra. Ale je to naše vítězství, protože to máme 30 kilometrů od hranic. A budete moct šroubováčkem tam vohejbat ty plechy, to se bude posílat do toho Německa, bude se to montovat těm čipům a možná a z toho... A přidaná hodnota zůstane v Německu. Ano. A my dostaneme možná 1 eurocent na nějakým jednom kusu, protože ona také prohlásila paní... Pekarová, mohla by tam jít do té dílny montážní. Že prej toho nejsme schopni to vyrábět, takže vlastně... Ona je odborník. Ona je odborník, ona měla vlastně původně jít, že jo, na ten učňák, jo, a mám takový dojem, že asi psychicky je tam možná nějaký úrovni. Ona neuvědomuje, že vlastně naši lidi jsou úplně v podstatě odborníci na turbíny, na všecko možné. Já znám lidi, kteří stavějí v Brazílii, naši lidi přece stavili cukrovary v Africe, po celém světě jezdí tyhle ty experti ještě pořád. Teď si vím, že teda o tomhletom diskutuje a rozhoduje magistra v uvozovkách magistra, jejíž seminární práce na téma zaměstnatelnost invalidních občanů. Mm-hmm. Jo. Tak si představ, jo, na tomhle ona si postavila kariéru, přitom ještě v té práci prohlásila, že vlastně někteří ti invalidé nechtějí být zaměstnaní, jo, vlastně jako, že jsou líní a nechtějí být zaměstnaní, jo, takže vlastně ona je tam de facto uráží, jo. A na tomhle jsem udělala ten titul. Takže asi takhle. Já si pamatuju, to byste si možná mohli některý lidi vzpomenout, jsme tady takhle na internetu, že v roce 93, když se u nás zaváděl internet na vysokých školách, tak dokonce se to najde i v archivu, tak dokonce naši technici udělali nějaké technické řešení, že se to tenkrát mohlo docela rychle zavíst, protože prostě to bylo náročné. Takže vlastně tam byla taková ta hrdost našich techniků, kteří jsou schopní prostě v tom novém prostředí něco udělat. A já vidím, že dneska se pomalu nic nevytvoří, a když se vytvoří, tak se to prodá hned na západu Ameriky. Co se týká patentů, tak určitě. A co je vůbec jako snad to nejhorší, že tady se říkalo, že Češi mají zlatý ručičky a ty zlatý ručičky vymírají. To je hrozný. Určitě. No. Hele, zkus se hnat komíníka. Jo. No. A to mluvím, protože že jo, samozřejmě oni, ta mládež, samý IT, imobilie, prodají a takovýhle tyhle, jo.
to je sice všechno hezký, ale kdo ti postaví teďka barák? Nejsou lidi, hele, nemáš šanci opravit někde barák a nebo takovýhleho něco. Nebo, takže no jasně, řemeslníků ubejvá dobrých a svého času si pamatuju, že to bylo, myslím, pořadu s Jilkovou, to už nebyl Kotel, ale to bylo, jak se to jmenuje? Máte slovo. Já se na to nedívám teda. Tak vím, že se tam probíralo to, že by tady mělo být učňovské školství, že vlastně to úplně jako upadlo, že všichni jdou na školu, na střední všichni mají maturitu, ale de facto nikdo nic neumí. A tehdy to tam právě komunistka to tam jako o tom mluvila, že je to špatně a že by se tady mělo to zase začít jako prosazovat a pamatuji si, že pravice ODS, že byly proti tomu, že prostě si jí vysmáli. Asi 14 dní poté Merkelová prohlásila, že je potřeba víc se věnovat právě jako tady tomu vzdělávání ano, učňovskýmu. Jo. No vidíš, teď vlastně v té době si tam byla. Takže přesně to, co tady, o čem mluvili ty komunisti, tak Merkelová to za 14 dní chtěla taky. Ono totiž jde o to nehrát si na něco, ale myslet na tady tu zem, že potřebuje mít lidi, kteří něco umí. A ty nepadají z nebe. Právě. A jak si může ta naše inteligence, naši politici, prostě ta vládní garnitura myslet, že tenhle stát se jako, že může stát jenom na inženýrech, na doktorech a advokátech. Jak si to oni můžou myslet? No, ale ještě my potřebujeme soustružníky, zámečníky, zedníky v první řadě, statisíce a potom pár lékařů, pár doktorů, pár tamhle zubařů. Zubaři taky nejsou a propože, jo, no, takže prej 2 miliony lidí, my si představí, že prej 2 miliony lidí nemají svého zubaře, to je neskutečný. No teďka snad ministerstvo zdravotnictví přišlo s nějakou stránkou, právě tam se můžeš obrátit, když nemůžeš sehnat lékaře, ale nakonec prakticky to vypadlo, dopadlo to tak, že tam stejně nikoho nenajdeš, nebo dokonce tam byly adresy doktorů, kteří už dávno neléčí, prostě už odešli do důchodu, nebo ty ordinace skončily, tak... Takže se to míjí účinkem. Já vám teda řeknu jednu věc. Já mám takový dojem, že někteří naši novináři, například Jan Stránský, by potřeboval si zajít k holiči, takže tam by určitě kšeft byl, protože on potom píše takové fousaté komentáře. Facebook, Instagram a spol nás srazí na kolena, pokud to dovolíme. Takže pozor. Takže jo, to tak jsou ty šiřitelé těch špatných názorů, těch špatných pohledů prostě. Měl by být všude ten seznam a Česká televize. A správná pravda. Ano, ano. Ale o tom si budeme povídat po přestávce. Dáme teďka přestávku, trošinku si odpočineme. A Janě, budeme pokračovat. Martine, kolik tam máš minut? Máme tam, dáme si vina ve zkázy. Asfaltový svět, takže já myslím, že to bude docela dobré. A doufám, že otevřete telefonní linku. Otevřeme taky telefonní linku. Ano, otvárajte kasino. To bylo všem ukrajinsky, pozor, to bylo ukrajinsky. Tak za chviličku jsme zpátky. Ano, ano. To je náš svět, určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. Čeho se bojíme? Chtějí v nás všechno utopit. Prostě jim smrdíme, nesmíme v ničem ustoupit. Jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasitý jsme, jenom nemít strach. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť
zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo, proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná představa. Náš svět určí vše správné věků sladí. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. Každýho z nás osud nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen voko za voko. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo, proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná. Stéká po rukou, usínám, to bych neměnil.
kosů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Teď už je jedno, co se může stát, dám v klidu pílo do hlavy. Dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizíš ve světlech lamp. Je to o lásce nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou, tentokrát s Janou Hruškovou. Vedle mě sedí Martin Dukát. Ještě jednou hezký večer. Janě, slyšíš nás? Ano, jsem výborně tu s vámi. Tak a na začátku vám Martin řekne několik takových důležitých informací technických, no, aby takže, se byli ve obraze, co se děje vlastně. No, co by se, děje se to, jako co se děje, že samozřejmě globalistické firmy jako Facebook něco předělávají, tudíž teďka nemůžeme vysílat na Facebooku. Pro sluníčkáře není to blokace, ale je to zřejmě nějaká technická závada na Facebooku, ještě která koliduje se softwarem, který používáme. Takže zatím se teda na Facebooku nevysílá, vysílá se na našich streamech, které najdete na www.svobodne-radio.com. A zároveň bych také vyzval vás, abyste dali odběr našemu YouTube kanálu Spolek Svobodné rádio, kde vždycky budete mít k dispozici hned ty prémiové pořady, jakmile budou schválené. A ještě jedna věc, pro propagaci Svobodného rádia je potřeba, nebo by bylo dobré, aby teda lidé, kteří mají zájem, aby se přihlásili k odběru takového zpravodaje, kde jsou právě ty zajímavé pořady, abyste je mohli případně šířet po mailu a po sociálních sítích. Mm-hmm. Takže to je potřeba, abyste napsali na studio@kladno-svobodne-radio@seznam.cz. Takže ještě jednou svobodne-radio@seznam.cz a zavináč seznam.cz a máte to samozřejmě na našich stránkách www.svobodne-radio.com, kde máte vlastně rubriku Studio Kladno, kde je vlastně ten mail uvedený, takže můžete se takhle přihlásit k tomu odběru, případně můžete napsat na náš Facebook Svobodné rádio pro svobodné lidi a my rádi vás zařadíme. Tam to funguje pořád, ale asi takhle, bohužel nemůžeme to teď ovlivnit, co se týká vysílání na Facebooku, a nicméně závada není na vašem přijímači. My jsme teda udělali jednu věc, že na ten Facebook jsme dali odkaz na to YouTubeové vysílání, takže Tam si stačí prostě na to kliknout a už vám to hraje. Výborně. V těch časech, kdy vlastně na tom YouTube se vysílá, to znamená zhruba od té páté až šesté do té půlnoci, takže to funguje. Výborně, Jani.
Začíná houbařská sezona. Co ty na to? Ach, to jde úplně mimo mě. To jde mimo tebe. No, já to tohle to vůbec no to teďka, nepěstuju. To teďka hejbá takže společností, to prosím hezký, tě, to se vyjadřují k tomu to politici. Víc se to snad má i zakazovat, no, ne? Nebo zpeněžňovat. No, dneska bylo ono na, totiž na pozor, v Rakousku, ano. Nebo v Anglii, myslím, že v Anglii, tam to musí platit. Ano. Tam si vyjdeš s košíkem z lesa a normálně tě sad zatknou a dají ti 5 let na to. No, oni tam mají 5,5 kilometru lesa, že oni tam nemají žádné hluboké. A co tady, jako tady bude teďka nějaký dráb v lese, který bude chytat lidi a vážit jim košíky a budou no, muset jako Marička Magdonová. No, asi prostě tak. Dráb tamhle. Ne, neuvěřitelný věc. No, ale právě to je to, že chodí to všechno zvenku. To musel někdo někde bejt a říkat, hele, tohle to, co mají v Anglii, to by se nám tady hodilo. Ale já vím, že teda my jsme národ, který opravdu je houbařským národem. V tom Německu, co já jsem měla možnost poznat, tak oni tak jako, ne, tohle už je moc velká houba, to se bojí, protože mají strach, že by to mohlo být radioaktivní, takže oni jenom berou ty úplně ty mladoučky, jo, a rozhodně to tam není teda takhle rozšířený, jako je to u nás taková ta houbařská vášeň. Dneska k tomu teda napsal ekonom Kovanda, že by mohlo dojít k tomu spoplatnění sběru hub a stát, že by si přilepšil a ještě by to mohl odůvodnit asi to, že by lidi nechodili jako takovou tou starostí o životní prostředí. No, ale vyjádřil se tam také senátor Láska, který upozornil, že by to mohla být politická sebevražda. Oni totiž budou volby, sežel do Senátu doplňující a vůbec příští rok budou volby do kraje, evropský. Do kraje a evropský, takže zase, že by to mohlo jako uškodit, protože ten národ by se díval jako na ty politiky s takovou nenávistí, že musí tady platit nějaký houby, ale to víš, jako oni propočítali, kolik ti lidé odnesou z lesa hub za kolik miliard, jo. Teď si to vypočítali jako tu tržní cenu těch hub, jo, a došli k takovým šíleným číslům. Tak možná, že to je teda v rámci, já jsem říkala, že okurková sezona není, tak asi, že se takhle bavějí, ale je fakt, že je to těžko uskutečnitelné, zrovna tak jako třeba sběr borůvek, který to prostě taky všechno někdo jako to dělá. Někdo to teda dělá fakt ve velkým, že to sbírá, sbírají to i takovýma těma hřebenama. Poláci což, to mají. No Poláci taky, ale tady u nás, taky jsem se dočetla na Facebooku, že teda tam máš, vidíš tam obrovský kýble toho plný borůvek. Ale víš, co si myslím, že tohle je zase odvádění pozornosti od důležitějších ano, to máš věcí, pravdu. Jako jsou tady to NATO a já přesně, to jsou zástupné problémy. Hrozný. Jo. No, ale ty lidi na to skočej a teď budou řešit, jestli budou chodit na houby nebo nebudou chodit na houby. Mně to fakt jako připadá jak v Kocourkově, to hurvínek hadr tohleto. Kdybys o tomhleto mluvila před 10 lety, že se takovýhle věci budou dít, tak si budou klepat na čelo, budou si říkat, že se totálně zbázla. Ono teda už se o tom také mluvilo už několikrát, ale právě ty politici se vždycky báli, že by to teda zacloumalo tím národem, ale hele, uvidíme, oni zatím mají, myslím, snadnější kořistění v jiných oblastech, tak ty houby, na to dojde taky, hele, bude to tady jako z Rakouska, Uherska, že babky nebudou moc chodit ani do lesa proklést, jo. No, tak jako prostě, tohle všechno, prostě oni budou pořád hledat nějaký cestičky k tomu, kde teda to uškrtit, jo, kde těm lidem prostě, kde z nich vyždímat ještě víc peněz. A teď právě chci mluvit zase, víš co, že tohle to všechno, tyhle všechny věci potřebujou k tomu vykonavatele. Někdo si to vymyslí, ano. Nějakou krávovinu, no. Ale oni k tomu potřebujou lidi, kteří tohle to všechno budou vykonávat, jakože třeba budou vakcinovat, budou kontrolovat, jestli teda někdo jde s košíkem nebo ne. Čili ty kolaboranty potřebují tenhle systém. Ale jich je mraky. A oni jsou schopní a ochotní to pro ně dělat. Dělat jim tam debil, jako blbce,
Já tohle to vůbec nemůžu pochopit, jak někdo může, nebo kontrolovat, jestli někdo roušky má, bonzovat na sebe a takovýhle věci. A, nebo určitě přijdeš si domů s košíkem a někdo tě bonzne. Ale potom teda, až k tomu dojde, jo? Čili těch bonzáků, já už se vůbec nedivím, jak bylo možné, že mohlo za nacistického tenkrát Německa zahynout 6 milionů Židů a dalších Romů, homosexuálů, protože ten systém, ten Hitler potřeboval vykonovatele, on to nedělal sám, on tam měl pár těch tamhle Goebbelse a já nevím, že tyhle ty lidi, ale i ti potřebovali další a další, někdo musel, vykonovatele. Ano, někdo totiž musel ten vlak s těma Židama, ten nákladní vlak se Židama odvést do toho Auschwitzu. Američani to věděli, nebombardovali ani jednu kolej. Ano. A oni tam vzhlíželi, doufali, ano. Utíkali, že jo, pár lidí utekli. A věřili, že chtějí pomoct. Že teda to byl i nějaký, myslím, Slovák nebo Čech utekl z toho Auschwitzu. Řekli jim to tam, oni na to totálně kašlou, protože Amerika je pro mě ten poslední povl v týhletý politice. Protože se podíváme na Jugoslávii, první, druhá světová válka, Ukrajina, to je to ten poslední tady, co se teďka děje, jo? Jinak jako Afganistán, Sýrie, Vietnam, horor. Prostě Amerika a oni adorují Ameriku a v podstatě Rusko, nevím, jestli někde byli, ale úplně jako oproti Americe úplně minimálně. A oni to bláto, tu špínu neskutečnou, házejí na to Rusko. Neustále, ano. Neustále. Opravdu to je propaganda. To není nic jiného, protože jako když ti řeknou, no tak Rusovi tady byli, jo, no tak si řekli, no jo. Ale Američani všechno v pohodě. Jo? Těch mrtvejch, ten Vietnam, to je horor. Ano. Totiž někde, když chceš říct, že je něco strašného v Americe, tak řekneš prostě Vietnam, protože to je asi nepředstavitelný horor, to musel být. Plus teda Hiroshima Nagasaki. To nic, to se neděje, nic. Teďka máme výročí, bylo a nic v podstatě se neděje. Takové, ne, já bych do toho vstoupil. Víte, ano, ono, ta adorace té Ameriky, ono se podívejme třeba, já nemám nic proti starým filmům, jsou kvalitní, ale je fakt, že různý takový ty komisaři Mulénové a ty různý starý americký filmy, ono to budí... To je francouzské. No dobře, ale já říkám i francouzské filmy, ono to budí vlastně ta doba, že třeba i když by to, se na to koukal někdo neználej, tak řekne, hele, teď v té Francii, tady jsem viděl nějakou komedii, teď vlastně tam je to furt všechno tak jako nějak v pořádku, jo, v té Americe je to taky tak nějak v pořádku, jenže když se podíváte, jo, jaký třeba měli technické vybavení, tak řeknete, ale ten film je třeba 20-30 let starý, jo, dneska už tam prostě tohle to nemají. Takže vlastně oni ty mainstreamové média, krom toho, že teda když chtějí vysílat něco nového, tak jsou to většinou věci, které jsou nekvalitní. A když vysílali vlastně ty staré věci, tak je to tak trošku propaganda, aby jsme si my mysleli, že ta Amerika, že jsou to nějaký 80., 70. léta, 90., kdy nějakým způsobem to ještě fungovalo, ale vlastně dneska už ta Amerika není žádný, jak by řekla jedna moje známá Dreamland. Už je to prostě... Ne, ale když se podíváme, že určitě nebyli na měsíci, to je nesmysl, a ten 9-11, 11. září, co si to sami sobě provedli, jenom proto, aby mohli vlítnout tamhle do Iráku nebo do Iránu. Ano, Irák, do Afganistánu. No a tohle to všecko. Čili 9-11 to si udělali oni sami, to už teďka mě v podstatě dokázali, že to tam... Úžasný podvod, to byl pojišťovatelský podvod. Ano. No, kdy to nějaký ten, a teď já nevím, Ackerman, to nemá cenu, jako ten to koupil a vlastně pár měsíců na to dobře si to pojistil, že a pak teda došlo teda k tomu zničení. Plus ještě, aby mohli napadnout. Ano, to byl hlavní důvod. Hlavní důvod byl ten, že kongres nechtěl schválit vojenský rozpočet. Jo? Takže muselo přijít to září 11. aby, protože poté okamžitě byl ten rozpočet vojenský navýšený, tak jak potřebovali. Že? A už se to rozjelo. A vlastně jako v rámci
proti terorismu. Jo, proti terorismu. A na základě toho taky pak byly války v severní Africe, v Iráku, v Sýrii a tak dále. Že teď to bylo za panování Obamy, panování, no teď jo, tak ten člověk, který, no jasně, tam už taky... A dostal Nobelovu cenu. Ano, a proto o něm mluvím. Ano, tenhle člověk dostal Nobelovu cenu. Já jsem tady dneska se bavil s Ivanem Kratochvílem, se bavíme o té Americe, tak dneska vlastně na YouTube máte už ty kolorované filmy ve vysokém rozlišení, já nevím, z roku 1800 až já nevím 2023 a tam vidíte prostě třeba New York, jak to vypadalo a je zajímavý, že prostě tam jako vidíte, že vlastně třeba ten New York, že dřív to bylo možná nějakých 1800 takové a vypadalo to trošku možná jako menší, jako větší vesnice a podobně. A potom vlastně, když se přesunete do té moderní doby, tak vidíte samozřejmě takové ty lepší ulice, ale tam vidíte třeba ty holky, jak tam jdou, jo, a oni jsou teda pěkně oblečený, protože to je nějaká, že jo, taková ta administrativní část a ona se tam, ta holka, usměje jako pěkná holka a najednou otevře pusu a přední zuby, prostě vidíte kazy a takovýhle věci, takže ono to taky není v té Americe úplně všechno. Zdravotní péče. Ano. Zdravotní péče. Když teďka já slyším na tom TikToku, ty lidi mají strach, protože nebudou mít peníze na svou zdravotní péči, nebo tam jedna říká, já jsem pojištěná sice, ale musela jsem si volat záchranku a to, co jsem doplácela, bylo asi jenom $1,500, jenom že přijela záchranka a další, říkala, to prostě je neuvěřitelný, co tam v Americe s tím zdravotnictvím dělají a jestli tohleto si představujou, že přijde sem k nám. Jeden kamarád má bohužel cukrovku, ale tu vrozenou, jo. Ano. A tak říkal, že občas není insulin. Že prostě musí si ho nakoupit dostatek, protože on to má jako opravdu životně, jo. Takže to není sranda, že tady není insulin. Oni nejsou ani antibiotika a můžu ti říct, že doktoři to opravdu jako teďka s tím začali pěkně šetřit. My jsme tady měli nějaký problém, zvládli jsme to teda nakonec bez nich, ale jako bylo to opravdu na hraně, že jsem se obávala, aby to nesklouzlo do takové situace, kdy teda budeme muset znovu k doktorovi pro antibiotika. Zvládli jsme to, teda zaplať mámu za to, ale vidím tam tu nechuť, prostě jako normálně dřív by doktor řekl, jako je tam zánět, musíme to teda jako odléčit takhle. Ne, ne, jde pak teďka, to bude hodně, hodně tvrdý a to jsem se také dozvěděla, že nejsou antibiotika dětská, což teda to je něco právě strašného. A vem si to, že vlastně to zdravotnictví bylo kráceno o 14 miliard. No. A máme tady mnohem víc teda lidí, který pojišťuje stát, jo, kteří přišli teda z východu, utíkali před válkou a někteří teda čistě ekonomicky, někteří ano, ale tyhle všichni vlastně tady jsou na krku, jo, tomu zdravotnictví našemu a stát se o ně postaral. A přitom 14 miliard pokrátil. Ano, přitáhli nám sem tuberkulózu, pozor, a to není teď, to už tady pár let je, ta tuberkulóza zase zpátky, je, to je pravda. Není sranda. A tehdy se to velmi hlídalo, já vím, že byl jeden případ, že nějaký nedočkavý a právě teda to byl Ukrajinec, kterého podchytili a který byl na nějakém oddělení uzavřen, takže o tam tuť utek a blhalo, takže se o tom psalo se o tom v novinách a v rádiu se o tom mluvilo, že tady ten člověk je vlastně pro okolí nebezpečný, že může nakazit tou tuberkulózou, ale teď o tuberkulóze vůbec nic neslyším. To zdravotnictví se naprosto soustředilo vlastně na covid, na očkování proti covidu. Zanedbalo se léčení ostatních nemocí. Všechno se odsouvá, že jako dojít nějaký termíny, když se podíváš, že se potřebuješ objednat, tak ty termíny, prostě to jsou měsíce, ne půl roku, jo, a tak já dále. Já jsem teďka mluvila s jednou známou, brněnská Andrea se jmenuje a je upoutaná teda na kolečkový křesílko. Ano. A tak říkala, že prostě půjde
má teda nějakou diagnózu, že musí mít operovaný teda ten krček nebo co to tam, ty klouby. Ano. A protože není očkovaná, tak ji prostě to dali až za 3 roky. Ona čeká 3 roky kvůli tomu, že není očkovaná. Ano. Na operaci. Mm. Ona říkala, prostě takhle to je, já si za tím stojím, já prostě nechci být očkovaná, takže jsem to prostě musela takhle riskovat, že to, co oni se mnou dělají. Čili to zdravotnictví už neslouží lidu, slouží to prostě politice a hlavně tě trestají za to, že teda se nenecháš očkovat. Čili ne všichni, ale často se to stává. Třeba například u ní to tak je. Já musím tady říct konkrétně jednu věc, asi mi pokud nebudeme říkat konkrétně, ale mě mrzí, že ti to lidé a například ještě jedna moje známá, tak samozřejmě ti se třeba staví, že jo, proti těm zořádům a tak dále, pak přijdou volby, zahodí se hlasy a je to čím dál tím horší a horší a oni se diví, jak my to budeme dělat, teďka tohleto zavřeli, není tohleto, no je to opravdu začarovaný kruh, protože ty lidi jsou v tomhletom nevědomí, oni třeba vědí lecos, ale prostě postup řešení nechtějí prostě nějakým způsobem a hlavně řešit. Ono se o tom pořádně ani nepíše, že teď my tady žijeme ve lži, tady prostě vytahují se, jak se říkala, zástupní problémy, no, nebo se píše zkresleně, nebo ten článek opravdu je tak manipulativní, jo, že asi se budou zase lidé muset naučit, ti, kteří to číst mezi řádky. My to víme, my to umíme číst mezi řádky, my už si prostě máme kritické myšlení a dokážeme si to vyhodnotit, ten článek, co vlastně tím chtěl ten autor říci a co vlastně v tom, jako co můžeme od toho očekávat, nemůžeme. Ale ti mladí lidé nebo někteří lidé to prostě ty to tak jako přelouskají a věří tomu, co tam je, takže ano. Je to v médiích, to všechno tady dělají média. Co je psáno, to je dáno, si myslím. A všimli jste si, že teďka ten pro, čili ten pan Reichl, najednou je v iDnes, nebo v nějakých těch letech tam, jemu najednou dávají prostor, o čem to svědčí, že když mu tyhle ty dávají prostor. Že je prostě v podstatě, já jsem to v mnoha příspěvcích četla, že on je vlastně součást toho průšvihu. Jo? On není proti Evropské unii, není proti NATO, on není proti ničemu, on je vlastně pro všecko, tenhle ten bordel je. A já mu nevěřím ani slovo tomu člověku. Já vidím, že on cílí na určitou skupinu lidí, kteří třeba se nepodívají, co má pro v programu, to znamená, že teda to je zůstat v Evropské unii a neodcházet od NATO. Jo, takže to je vlastně něco podobného. On má vlastně stejný program, jako má Babiš. A já si myslím, že tady se vytváří koaliční partner pro Babišek, který je akceptovatelný pro něj, když se podíváte, jak se vyjadřuje o SPD, že teda s nima nikdy do koalice a tak dále. Takže on potřebuje koaličního partnera, který bude mít tyhle hodnoty. De facto, jestli budete volit ano, nebo Reichla, tak to nakonec vychází úplně stejně. Jo. Vlastně jediná opoziční strana skutečná, která tady je, tak to je SPD. A SPD, která nikdy neodstoupila, která vlastně jako je věrná tomu programu, jako Tomio se toho drží a prostě jako nesklamal, jo, nezradil ten svůj program nikdy. Ale já vám jenom musím říct jenom jednu věc. On vlastně, pan Reichl, ví, že se tam nedostane, jemu jde o těch 1,5%, tak vlastně se veze na té vlně, že vlastně... Ale teď, Martine, jsou volby do europarlamentu. No, jo, takže tak já myslím, něco... že určitě oni budou kandidovat a budou chtít mít svoje zastoupení v to europarlamentu. Takový, no, ale ty se teda rozhodně nedostanou do nějaké také součinnosti s tou ID, jo, kde teda je SPD, kde je Alternativa für Deutschland, a kde je Lega Salviniho a kde je Marine Le Pen, tak tato skupina je vlastně jako bokem. No, uvidíme, je to lákavé, že jo, samozřejmě to jsou lukrativní místa, a jako, ale my tam potřebujeme, náš stát tam potřebuje lidi, kteří tam budou něco dělat, ne, kteří tam budou zvedat ruce jenom pro ty nesmysly,
které vlastně oni vytvářejí a které prosazují a tak dále. Takže ne žádné kejvače, ale my potřebujeme někoho, jako je Ivan David, a doufám, že v těch volbách, že se tam dostane, že tam snad posílejí, jak musíme na to myslet a musíme jim dát šanci, aby to křídlo ID, aby posílilo, aby neoslabovalo. Tak. Jak to vlastně dopadlo s panem Blažkem, generálem? Ten to nějak projel, co? Ten se soudí s panem Soukupem, který o něm mluvil jako, že teda... Mluví nějak nesmysly a takový věci, no, že jo? A... No, jako ty vojenští, ty generálové. Já teď nevím přesně, jak on se vyjádřil v tom smyslu, teda, že jako toho rozumu tam moc není. A pan Blažko se teda s ním soudil. A vyhrál, dokonce jako se mu musí nějak omluvit. Pan Soukup, tam to bylo nějak tak, že vlastně ten první soud jako to neuznal, ten nárok pana Blažka, a ten odvolací soud řekl, že vlastně tam má pan Blažko, že v některých věcech pravdu, a vrátil to tomu vlastně prvoinstančnímu soudu, takže to nějak pokračuje. Ono, mezi náma samozřejmě víme, pan Soukup je takovej, že ten taky, ale co neví, nezná a tak dále, nebo dělá, že neví. A je pravda sice, že pan Blažko občas řekne něco jako dobrý, vlasteneckýho, ale pak, když je to něco složitějšího, tak prostě plave a je jasný, že i pan Soukup se toho prostě chytne, když pan Blažko řekne nějakou blbost, no takže prostě si řekne svůj názor. No a... Já teda jsem viděla pana Blažka, to bylo hned po volbách, tak se ho pozval pan Soukup do vysílání a on opravdu byl z něj naprosto bezradnej. Protože panu Blažkovi musíš jako vždycky přihrávat, jo, a on tě teda odpovídá. My jsme ho tady měli mnohokrát a vím, jakým způsobem to moderoval Vladimír. Nebylo to úplně jednoduché, takže myslím, že tehdy pan Soukup tak jako to nějak jako komentoval, tak to zaobalil jako dost slušně, ale měl s ním opravdu jako docela dost těžkou práci. Já nevím, jestli si to pamatujete, ale mě to teda utkvělo v paměti, ten rozhovor, a říkala jsem si, že mi bylo teda docela teda trapně. Jo, protože pan Blažko například nevěděl, co tam vlastně, pro co se hlasovalo, že to nemá u sebe, a vždycky to tak jako neměl u sebe, a takže vlastně nějakým způsobem. Ale že vlastně on nějak pomluvil SPD, taky, ano. Něco. No, tam bylo takový, že vlastně SPD mu zaplatilo kampaň, že on teda dostal hodně preferenčních hlasů, my jsme tehdy ho tady měli mnohokrát a podporovali jsme ho, a také on uspěl, takže jako měl ty preferenční hlasy, a hlavně, víš, jako ta kampaň byla docela náročná. Ta byla, myslím, náročná jako finančně. No a když teda se tam ten pan Blažko dostal, tak potom byly doplňující volby do Senátu. A on podpořil. A tehdy se seznámil s nějakým kandidátem. Z Trikolory. A on vlastně ho podpořil, podporoval ho. I když mohl podpořit vlastně svýho straníka z SPD. Přesně tak, jako taková ta stranická poslušnost. Divím se, že teda u vojáka, že tam není, jo, že si to teda neuvědomil, ale tak jako mně to přišlo, že takový jako chce být von, teda kdo tam rozhoduje, kdo je ten důležitý, a že se asi bude dělat, co chce. A takový to bylo docela takový, bych řekla, nestandardní chování straníka. A abych to řekla slušně. To já vím. No, takže když někdo není loajální a myslí si, že je teda to jako tak důležitý, že jako je důležitější než teda to uskupení, které ho vlastně takhle podpořilo, protože on kandidoval třeba na senátora, neuspěl, jo, a v podstatě byl to neúspěšně se snažící dostat do politiky, tak to SPD mu teda tam pomohlo, to bylo vlastně to, že teda uspěl. Takže teďka myslím, že SPD ho určitě nebude kandidovat, nemá důvod. On také vystoupil z SPD, víme, to bylo přesně před rokem, a ostentativně vystoupil v té době, kdy SPD nominovalo na prezidentského kandidáta Jaroslava Baštu.
Tak v tom týdnu on to neunesl, on chtěl kandidovat na prezidenta, ale čekal, že ho někdo podpoří a že ho teda podpoří asi SPD. No, tak nepodpořilo, takže vystoupil z této strany a teď zůstal, nevím, jestli někdo ho nanominuje. Ono těch lidí, kteří mají zájem se dostat do europarlamentu, kde opravdu se berou velké peníze a navíc pak mají i jako dobrý důchod, to není jenom prostě to, že berou ty peníze za tu dobu, co teda v tom parlamentu jsou, ale když jim skončí tady to funkční období, tak oni ještě mají potom právo na nějaký velmi slušný důchod. Tak a já bych tady navrhoval, že bychom si tady mohli taky třeba říct lidem, aby nám zavolali, telefon je zapnutý, 731 908 213, takže můžete zavolat a prosím teda o nějaký slušný a korektní jednání, protože... Opakuj to ještě jednou. No, pomalinku, 731... 731 908 213 a my tady 908 máme... 908 213, no. Tak, já si to podívám. Uvedený, to číslo jo, to telefonní, tam. Jo, je. A tady zase... Martin tam už má nějaký kontakt. Tady zase nějaký. No, tentokrát to nebylo takový jako u vás, Jano. Takže zase něco, že jsme nějaký darebáci. No já nevím, jestli to taky třeba nepsal na úřad vlády, pan. Tak je to možný, že třeba... Tak ale já bych to přeposlal spíš panu Fialovi. Takže ještě tady píše posluchač, ale jiný. Dobrý večer, právě za dob Rakouska-Uherska byla možnost chodit do Panského lesa na klestí a plody a houby na pole po sklizni na takzvané paběrkování. Tomáš z Vysočiny, takže... No ale někdy tě tam taky hnali, víš? Přesně tak, ano, jako tohle to si někdo... Velmi jako... Nebo četník. Ano, ten člověk tam nechodil, jo? Ten někdo mu něco řekl. Já jsem se dočetla něčeho jiného. Takže no tak bylo to problematické, že jo? No ne, byli drábové, prostě to hlídali to. Že jo? Panský hlídali, jako na no, panský se nemohl někdo chodit. Panský, jako, to Málo který pán řekl, jo, puste mi je tam, protože oni mi vyčistějí les. To bylo jich málo, kteří no, to takhle viděli. Ale... Jako ty lidi si topili dřevem, že jo, a potřebovali, jako těch peněz neměli na zbyt, takže opravdu, jako lesy, ano. Ale... Zřejmě se někde, jako jim to dovolili, ale musel málo. To pán dovolit. Bylo to panský, mělo to majitele. Ano. Jo, takže no. To záleželo od úvahy toho dotyčného. No pozor, ale dneska je moderní, že když jde člověk do lesa, máme zkušenosti. No tak si tam taky nemůže být odvážet. No jasně, ale jako, jde tam... Já nevím, do 7 centimetrů. Nese dva malý kvacíčky, které teda určitě spadají do té normy, ale už se kontroluje a už se hlídá, protože spousta lidí prostě má takovouhle zábavu, že jo. Bohužel. Hmm. Jako myslíš těch drábů, no to jako tady jsou bonzáce vždycky, to jako... Určitě. No, jasně. Takže takhle je to. Takže my tady říkáme své názory a už tam máme jenom urážky, že? No. Nic konstruktivního, žádný jako argument. A to je právě to, proto jsem vlastně si udělala ten na tom YouTube takovej ten jakoby pořad, jakoby diskuzní, jsem si myslela, jak se tam oni pohrnou, jak mi to tam oni vysvětlejí. To určitě. Protože já bych si to ráda poslechla, jako já bych si je ráda poslechla, samozřejmě bez urážek. Ne, nezavolá ti nikdo. Jani, i kdyby si mluvila jako Jan Zlatoustý. Tak vždycky se najde někdo, protože teď je doba takzvaná relativizující. Všichni všechno relativizují. A to je přesně takový tohle příklad toho, co říkal Martin, kdo tam píše, tak to je přesně to relativizování. Jo. Všechno, cokoliv řekneš, tak ti budou oponovat a budou ti a nebudou ti ani argumentovat. Ne, rovnou jsi rolická filcka, to vůbec je nejlepší. Jednou se mi teda podařilo, jsem jakýsi pan Jan Martínek, o něm jsem tady mluvil, a my jsme, ještě to byla volba prezidenta, a on se tak jako prsil a říkal jsem mu, hele,
jsme se tykali svýho času, protože tady byl jo, párkrát, to bylo ještě normálního. Ale já jsem mu říkal, on psal, on píše na ty, myslím, že to jsou nějaký ty deník právo a takovýhle ty články, taky pěstounem a tohleto. Takže, ale bavili jsme se o platech. Já jsem říkal, víš, Martine, on je to hezký, že takové jako to, ale uvědom si, že pak, že nemáš příjem měsíčně 80, 60 až 80 tisíc stabilní, no tak prostě furt si stejně vystavený, že když tady přijde nějaká věc, tak prostě ty budeš mít velký vydání a nemusíš to třeba zaplatit, jo. Oni ti tam zvednou v Praze poplatky, protože tam máte nějaký ten byt a prostě tohleto a jednoho dne se ti stane, že prostě ty peníze ti nebudou stačit, protože vyšly články například, že jistá paní, která byla prostě v advokaci a její manžel měl taky velice výnosné zaměstnání, tak v Praze mají nějaký byt, dají dohromady 50 tisíc a ona psala, že nevyjdou. No tak v případě novináře Martine, on musí mít ty správné názory a já si myslím, že i ty názory, že on si upravil, ano, a že píše pořád, jo, protože tu správnou pravdu napíše, co oni potřebují, protože vždycky je nutno se podívat, kdo je majitelem novin, jo, kdo je vlastní a pro koho on píše a píše na zadání, co je potřeba. Tady opravdu média byly lidem ukradená. Lidé si vůbec neuvědomovali, co, jak důležité je mít nestranná média a v podstatě to bylo všechno zprivatizované, že jo? Takže se to dostalo do soukromých rukou a vlastní to de facto milionáři, když se podíváš úplně na ten vrchol, tak jsou to lidé, kteří jsou v korporacích a kteří mají peníze, jo, ale a kteří globalisticky myslí. Podívej se. A když se teďka podíváme, třeba zase na ten dizent tenkrát, jo? Ano. Takže paní Kubišová a ještě ta druhá herečka, teďka si nevzpomínám, jak se jmenovala. Čili oni jsou takové ikony, že jo, toho protestu tehdejšího proti tomu vjezdu. My v podstatě jsme teďka taky, jakoby... My protestujeme. Jsme v dalším... Ano, my jsme v dizentu v podstatě. A jsme pro ně absolutní jako dezoláti, teda já a každopádně. A až se tohle to tady nějak, já doufám, že se to jednoho dne přece musí nějak vysvětlit, vyřešit, že prostě tohle to je velký průšvih, tak doufám, že mě taky budou uznávat jako paní Kubišovou. No, tak jako nikdy dopředu nevíš, co všechno se může stát, jo, může být hůř, jo. No bude jako, hůř, no samozřejmě. Jako může být válka, pokliže no, někomu samozřejmě. Rupne v hlavě. No, klidně, jako takže, nahned, to jako vůbec není problém. Tak jak ne, takže prostě se podíváš tak... do minulosti, tak vždycky, kolikrát docházelo, to bylo Rakousko-Uhursko. První je republika, druhá republika, třetí je republika. No. Jo, takže změna systému, no. A jsem říkala, jak teda ta Kubišová jako je opravdu jejich jakoby ikona toho dizentu, ano. A my v podstatě děláme to stejný, jako ona tenkrát. Ona protestovala, řekla svůj názor, odstavili ji, mě taky odstavili, řekla jsem svůj názor, tak mě taky odstavili. Uh-huh. A oni mi lidi říkají, tak běžte zpívat, já říkám, ale nemůžu zpívat, oni mě nenechají zpívat, tak, pozor. Nenechají mě hrát divadlo, tak, oni pozor. Mi prostě řekli, vás tady nechceme. Jani, tady se vždycky Trump. Oslavovali lidi po smrti, takže budeš mít někde pěkný pomníček. Tak pozor, jo, Trump, děkuju vám. Tak pozor, Trump to dá. A. Tak, hezký večer, máme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Láďa Ostrák z Prahy a mám takový dotaz, nebo jaký máte názor na to LGBT, protože podle mě to je depopulační systém, ano. Jo, zapadl. Ano, je, určitě. Podle to já osobně bych zakázal. Tak takhle, já bych jenom k tomu krátce řekla, jako nemůžete homosexuálům zakázat, že budou homosexuálové. Oni se tím narodí. Vy nerozumíte, tady nejde o homosexuály, ale o ten systém. To propagaci.
oni zneužívají homosexuály k tomu, ano. K depopulaci. Já, ano, co se týká homosexuálních lidí, tak ty mi nezajímají. Jsou to prostě lidi, kteří prostě mají jiné, asi si žijou ve svém světě mimo, prostě mimo veřejnost. Jo, tam asi dělají, co chtějí, ale si nechodí na veřejnost a my jsme ti a prostě to se mi nelíbí. Tak, ano. A to je jedna věc, ale v podstatě je to součást zlaté miliardy, kde oni chcou prostě snížit počet lidstva z těch 7-8 miliard, co jsme, ano. Na tu jednu miliardu. A teďka jsem o té zlaté miliardě další informace získával a nic dobrého to není. Ale tak by to... Ano, je to jeden z nástrojů, jak snížit populaci lidstva na planetě. Máte pravdu. Ono toho je víc, že jo? Ale tohle to je jeden z nástrojů, protože když si vemete, že takhle ty lidi znejistějí a opravdu oni potom žijí v párech ne klasických, ale homosexuální, tak oni nemají děti. Oni někdy si je teda i jako pořídí tím způsobem, že mají tu náhradní matku a to dítě si koupějí, ale to dítě bude potom zdeformovaný, to nebude nahlížet tak jako táta, máma, tak jak to má být. Že jo? A hlavně tady ty děti, které jsou potom vychovávány v těch stejnopohlavních párech, tak mají velké deprese a mnoho z nich páchá sebevraždy. Je to opravdu prznění té mladé generace, je to naprosto bezcitný, protože to jsou lidi, to nejsou žádné hračky. To je takový sobectví v těch lidech, kteří tohle to dělají. To je obrovské sobectví, které vůbec nepočítá s tím, že mají lidského tvora. A teď oni to berou jako... Dodat ještě tohleto, ano, chtěla bych dodat k tomu tohleto, že i heteráky politicky oni přesvědčují o tom, aby neměli děti, ano. Aby přestali ničit jakoby atmosféru, protože oni vidí lidi jako škůdce, čili ano. Oni přesvědčují lidi, radši si pořít třeba psa, ale neměj děti, ano. Zachráníš planetu. V rámci Green Dealu, ano, že to Green na to navazuje, to je další vyšlenost. Ještě bych chtěl udělat takovou poznámku, protože Vodafone začali propagovat, ano. Jo, prostě tohle jste tak jsem dneska zavolal, protože tam mám služby, tak jsem jim říkal, že okamžitě ruším službu, protože já ano. Nebudu podporovat to, co oni podporují. Ano, ano, ano. Máte pravdu. Lidi, kteří mají prostě služby, prostě by měli zrušit a prostě ignorovat tuhle tu firmu. Ano. Tak jak to udělali v Německu, jak to udělali ne v Německu, v Americe s tím pivovarem. Dobře, výborně. Ano, je to tak, já jsem to dneska taky četla, že od Vodafonu odcházejí lidé právě proto, že podporují už víc let zpátky, jsou hlavním sponzorem Prague Prideu. Takže lidé od nich odcházejí. A je to naprosto správný. Je to, my musíme se chovat tak, jako aby máme půd sebezáchovy. Ten národ by ho měl mít a měl by držet při sobě. Tohle je jeden takový moment, kdy ty lidé by se měli pochlapit a od firmy, která takovýhle zvrhlosti podporuje jako hlavní sponzor, tak od nich odejít. A to samý by měli odejít i od České spořitelny, která zase ovlivňuje fungování vysokých škol, viz pan Ševčík. To je další věc. Takže ono těch firem je mnohem víc. Komerční banka, ta už se upsala, že bude hlídat lidi, jestli dodržují takovou tu uhlíkovou hranici. Oni se do toho nabídli, že se do toho zapojí. To je Komerční banka, to je další firma. Víte, a to jsou právě ti moderní drábové, ti hlídači, ti, kteří vlastně se podílejí na tom, aby to tady bylo kněžití a hlavně, aby se omezila populace. De facto ve finále. Dobře. Základ ještě další věc.
Vy jste se teďka v poslední chvíli bavili o tisku. Víte, když byla revoluce 89. a jak se přicházelo se to ze státního do soukroma, tenhle ten tisk, tak největší chyba, co lidi nebo národ dopustil, že, aby zanikl stranický tisk. Ano, máte pravdu. No. Protože pokud firma jako strana by měla svůj tisk, prostě by nebyla ovlivnitelná těmi soukromníky, majiteli, co jsou ti miliardáři dneska, kteří mají, jak jste psali, nebo jak jste mluvili, prostě, že mají všechno. Ano. Tím pádem nikdo nemá možnost prostě svůj názor. To je omezení svobody slova. Ano. A teď si vemte... To nemluvím o tom, že dneska, co jsem četl, Ruská federace vytiskla oznámení vůči České republice, že to je 250 lidí, kteří byli odsouzeni za narušení svobody slova. Ano, ano. No, tak to je zajímavé, protože to se nás týká, že... Já jenom bych chtěl jenom říct, víte, nejhorší je, když někdo na vlastenecké scéně říká, vy podporujete SPD, protože má dobrý program. Vy byste měli být vlastně tak jako pro všechno a pro nic, jo. A to mně teda taky přijde, jako že my přece máme právo, jako když se nám líbí nějaký směr, který prostě dává smysl, tak ho podpořit. Proč? Já bych se vrátila k tomu, co jste říkal, k tomu stranickému tisku. Tady opravdu se prohřešili komunisti, kteří byli, to je bohatá strana, a kteří měli na to mít i třeba rádio nebo televizi. Ale jako oni vlastně dali o toho ruce pryč, jim tam zbylo, to byly ty Haló noviny, to bylo jediný, že jo, pak teda ani to už se netisklo. Takže tady udělali si, myslím, velkou chybu. No, já se na komunisti vám řeknu jednu věc. Když skončila prostě ten přechod ze socialismu do kapitalismu, tak tam ve vedení strany už komunisti nebyli. No, to byly, ale ta strana byla bohatá. Ano, jo, strana jako organizace existuje, nebo existovala, ale lidi, co to vedli, už komunisti nebyli. To máte pravdu, ano. To, protože, když vezmete, strana měla 1 800 000 lidí ve straně jako člen. A když skončila přechod do toho nového systému, tak zůstalo ve straně 200 000 lidí. No ano, oni tam také... To znamená 1 600 000 lidí nebyli žádní komunisti, ale jenom stranici prospěcháři, kteří těžili z vedoucí úlohy strany. No jasně, z těch prebend, ano. Jistě, oni tam byli účelově. Vy třeba prezident Petr Pavel. Já jenom chci ještě k těm komunistům. Oni měli internetové rádio, jmenovalo se to nějak Maják nebo Majáky. A ono to mělo být takový trošku jakože kritika, že jo, kapitalismu, systému. Občas tam teda něco řekli, měli tam takový ten úzký stranický tisk, ale vlastně de facto tam jenom hráli, žádná kritika. Takže vlastně celkem to potom došlo na úbyt, že prostě byli naprosto neschopní. Pak, jak říkala máma, mohli mít tu televizi normálně klasickou, ale to už se jim zase nechtělo, protože to by byla práce, že jo, a takhle je lepší, když ta strana nějakým způsobem funguje, no a no, tak dokud to jde, tak to běží. No, oni to, ano, to... My to do toho už nevidíme, jak to proběhlo. Mm-hmm. To snadně pár lidí o tom ví. No, tak děkujeme mnohokrát, že jste zavolal, to je super a doufám, že zase někdy s takovým zajímavým námětem přijdete. No, jako poslouchám Svobodné radio teďka každý den. Ano, tak to nás moc těší. Jak vás jsem se chtěl zeptat, jestli od vás tam někdo nepřijde na to setkání v Příčově. Bude tam, určitě tam bude Zdeněk Hytra. Ale my tady Studio Kladno a Studio Beta tam nepojedeme. Mluvil o tom Vladimír, nebyli jsme pozvaní. Jo, to si slyšel. A můžu vám říct, že minule jsme tam přijeli a já jsem
já jsem tam vlastně, to byla jediná zmínka o Svobodném rádiu, když jsem po prvním panelu si tam vzala slovo, protože jako kdo máte dotazy, se ptali, takže jsem tam měla dotaz na lesní hospodářství, ten panel uváděl pan Stanislav Novotný. A já, když jsem skončila, tak on mě upozornil, že toto téma probírají v jeho pořadu, jako, a to tak, jako, co se tady na tohle to ptáte. A docela mi to asi mu vadilo, že jsem tam vystoupila jako Soňa Zikmundová, Svobodné rádio. Mně se to nelíbilo, ten jeho přístup. Já jsem tam potom se skontaktovala s těmi panelisty, což byl pan Jan Dejsek, pan Štěpán a pan Noveský. A v podstatě bez pana Jan Dejska byť jsme se snažili, tak ti dva tady u nás vystoupili a jsou to naši přátelé, jsou skvělí, skvělí lidi jsou to. Takže můžu vám říct, že mi to tehdy docela na něj mrzelo, že se tak jako docela nepřátelsky ke mně stavil. A teď jsme pozvaní nebyli a když jsem se podívala, kdo všechno, teda ty panely, kdo tam bude, tak tam je velká nechuť. Oni se na nás dívají, jako kdybychom byli rádio SPD. My nejsme rádio SPD, ale my je podporujeme, protože mají dobrý program. A jak já jsem řekla, my nezradíme. My prostě, když SPD neudělá nějaký boty, jo, nějaký, že by zradila ten svůj program, tak my nemáme důvod je přestat podporovat, protože vidíme, že tam jsou lidi, kteří mají nejlepší program, že je to jediná skutečná opozice v parlamentu. A ten Tomio je skvělý, je tak pracovitý. To je opravdu člověk, který si drží slovo. A my takového člověka nezradíme. Ale protože je to strana, která je v parlamentu a de facto ty všichni, kteří tam jsou, tak oni by rádi se do toho parlamentu dostali, tak se dívají na SPD jako na svoji konkurenci a na nás de facto jako to vrhá takový stín na nás, jako no, vy jste teda takový, aby to máme apolitický a lžou, jo. Protože to apolitický není. Já jsem byl teďka nedávno v Dolních Kounicích na to také schůzí stavkového výboru, který organizoval 12.9. stavku, ale oni ano. To berou jako, že tam má být politická stavka, já říkám ne. Když to má být hodinová stavka, tak to má být se všem všudy. Zastavíš veškerý provoz, prostě ta vláda dostala důrazný ukazovaček, je prostě lidi už jsou naštvaní, ale tohle to takové pomaličku, jako to nemá smysl, aby něco organizovali. No víte, co tady je problém, že tady vlastně neexistují takový jako nějaký všeobecný odbory, nejenom odbory pro podniky, ale tohle to je třeba v Itálii, jo, kde si můžete zaplatit nějaký syndikát tam je a jsou to vlastně takový odbory, který vám pomůžou třeba s právníkama, platíte tam nějaký poplatek a máte možnost využít i služeb jejich právníků a to velmi často. A to teda, neexistuje. No a tohle to vlastně oni tam mají a to tady, já bych řekla, že to tady chybí. Jo, takováhle organizace, která by zaštěťovala celonárodně. Když vezmete středu, no ten totálně propadal, zradil všechny lidi v republice. Tenhle ten člověk by měl okamžitě vyletět z odboru. Je to tak. Když jsem slyšel, že bude 400 tisíc korun měsíčně jako platba, tak to proto se tam drží, že jo, jako takhle. No dobře, ale... To jsou skorumpovaný lidi. Že bere, ale měl by teda za ty peníze, když je teda bere, tak něco předvíst. Ale on se to potom nechal vlastně u té vlády uchlácholit, že teda nějakou kosmetickou změnu tamo se udělá. Ne, je to úplně směšný, to je panák. On se pravil při těch prezidentských volbách. Ano. Tam to krásně ukázal. Podporujte paní Nerudovou, že? Jo. Tak jo, dobře. Tak děkujeme moc krát za zavolání. Já ještě dám tady slovo taky Janičce, aby mohla něco říct. Mějte se hezky. Mějte se moc pěkně a děkujeme a zase zavolejte. Rádi jsme vás. Ještě, mějte se hezky. Taky, já se vám daří v práci. Děkujeme.
Měd na shledanou, dobrou noc. Dobrou noc. A ještě tady byl jeden hovor, ale tak třeba zavoláš ještě. No, my už máme no, my vlastně přes 23 hodin, jasně, tak, jasně, no. Bylo to... Bylo to tak povídejte, ano, můžeme, máte prostor tak. Se tady vypovídat. No. Už ještě tam jsme pořád? Nebo? Pořád no, jsme, tam tady, jsme tady. Pořád je všichni slyší. Takže jo, já myslím, že nám to zase utne. No jako tak já jsem vám to tady nechal takové... 22. No, ne. 23. Dneska to automat neutne. Tak, ale jo? Máme tady ještě jeden telefon, tak abyste měla inspiraci. Takže na závěr ještě vememe. Takže hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se? Tak dobrý večer, právě Martin. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se ospravedlňuji, že jsem počul paní Janě to vyjadrení, ale ještě mám takovou tajničku, kterou by jsem chtěl trošku nahodit. Situácia na polsko-ukrajinskom pohraničí. Hromadia sa tam vojska. Ano, víme. Stačí zapaliť zápalku a proste hra mocných tohto sveta zatočí s nami všetkými tak, ano. Že my už čo máme 50-ky a budú nás povolávať na front, tak my to máme za sebou. Najviac je mi ľúto tých chlapcov, ktorí majú 18, 20, 22 rokov, 24 rokov, ktorých to zošrotuje. Áno. A ktorí si to ani neuvedomujú. Ja myslím o tomto celom to, že títo naši mocipáni, ako je ten malý zelený mužiček, ktorý vybehne na pár minút do čelnej linie, keď je kľud zbraniam, rozdá pár vyznamenání. Potom sa stiahne a svojou účasťou prezradí vlastne protivníkovej pozíciu svojho generálneho štábu, ktorý víme tu v sekunde, tak ja by som navrhoval týmto našim bojachtivým vedúcim pánom, tak ako kedysi boli králi a boli vlastne mocipáni, ktorí keď bola vojna, tak sa postavil na čelo tej armády a išiel do boja a išiel príkladom a viedol to mužstvo za sebou a išiel tým príkladom. Nie títo hajzli, čo sa schovávajú za sukienky Európskej únie aj s pánou Lajnou a so všetkými. Nech sa postavia do čela, nech nám to ukážu. My pôjdeme za nimi. Ale nechcú vpredu. A jdou vepředu. Nechcú vpredu. Do první linie s nima. A nech nám to ukážu v prvej linii. No. Ano, je to tak, pravda. Že oni nám tam chlapcov pošlú. Oni ich tam pošlú ako chudákov povečky na popravu. Ano. A budú... No, je to kanonen futr. No. Tak žádnou cenu ty lidi nemají. No. Je to hrozné. Ale víte jako, co? Keď je velitel, nech ide dopredu, aj pani Čaputová, aj naši Tito, zoberiem ich za golie, posadím do toho predného veliteľa auta, jej spravím, že nech je veliteľom aspoň auta, hej, a nech ide dopredu. A nech má vlajku Európskej únie a nech bojuje. Kdy tam máte na Slovensku teďka volby? Kolikátého? No, 31. No, my vám budeme držet palce, aby to tam dobře dopadlo a aby se tam vytvořila vláda, která bude pro Slovenska a abyste tam přece jenom trošku... No, taká vláda tu nebude hodně dlouho. Bude protože lidé stále volí, ale menší zlo. Nikdo nedovolí, aby si ľudia volili občanov, ktorí sa vyznajú a musíte zvoliť len jedného človeka, keď chcete voliť správneho človeka, len jedného si nájsť a k nemu sa zavesí nejaká strana, ktorá vytúciava systém. To vôbec není, to je bez komentára. To je práve ten problém tady, že u nás, ja viem, že třeba ten Babiš, že to je taký ľudka a podobne, ale ti lidé, kteří mají ty informace, tak oni volí různé takové ty malé strany, které nikdy se nikam nedostanou, které ani na to nemají žádný rozpočet a prostě je to neštěstí. Jo. Takže to je prostě katastrofa. Je to stejný všude. No.
Bohužel tam jako ta mladá generace nebo ta střední generace nechce si připustit vážnost situace, jaká je. Já bohužel jako na tom Slovensku to úplně tak neznám. Já všichni naši známí mají takový stejný názor, jako třeba máte vy. Jo, takže to... Představíš, že oni patří do autobusu a ty chlapci tím tupým výrazem tak jdu. No. Ale ten systém. Však nech ten zelený mužiček sa postaví, chlapi, poďte za mnou. Ne, oni si totiž bohužel neumí představit, že něco takového se by se mohlo stát. Oni to mají furt jenom jako hru, tady je to jako někde na počítači, ale oni nevidí, že by se to mohlo reálně stát. A to je ten problém náš. Na místo kapučinka dá na tank a vyzbierají tu za půl roka a půl tak. A potom ono však nech jde dopredu. Dobře. Oni totiž mladí, nebo nejenom mladí, ale žijí ve virtuální realitě. Ta skutečnost, ta skutečná realita, tvrdá, to je dopadající pěst. A to si oni neumí představit. Právě, vůbec. Oni nemají tu představivost, že by se něco takového mohlo vůbec stát. Přesně tak. Ale oni jsou na naše děti. Oni našich chlapců tam budou ťahat za chvíli. Ano. Garantujem. No jistě oni potřebují maso, že o jim dochází jim živá síla. Já jsem se dočetla podle nějakého průměru, kolik lidí přišlo o nohy a dělají protézy, tak vždycky v nějaké válce je to určitý počet, nějaké procento. A podle toho procenta, kolik teď se vlastně potřebují těch protéz, tak to vychází na 400 tisíc lidí, že přišlo o život. Tak to je prostě šílené číslo. Tak, my děkujeme, že jste zavolal, to je fajn. Příště zavolejte trošku dřív, jestli budete moct, ať si můžeme v klidu popovídat třeba delší dobu. Dobře. Janičko, tobě já děkuju moc, bylo to v prýma a určitě zase uděláme další pořád. Byla si skvělá. Martine, tobě také děkuju a vážení milí posluchači, my jsme na konci. Na konci se prostě končí. Dobře. A kromě jiného. Takže vážení posluchači, moc se na vás těšíme zase někdy příště. Mimochodem zítra my máme rozhovor od 5 hodin 17 hodin s Monikou Piloni. To bude trošku malinko zase tematicky na Itálii, ale budeme pokračovat vlastně zítra. A Jani, s tebou co nejdřív. Tak jo. Já se budu těšit. Taky. Dobrou noc. No a my si teďka dáme hudební mix, takže hezkou dobrou noc a děkujeme za pozornost. Naslyšenou.